Můžeme začít, už nám vyrazil poslední panelista, přesně včas, je to dobré. Já vás tady všechny vítám na dnešní besedě, kterou tradičně první úterý v měsíci, již více než 25 let, pořádá STUŽ, tedy Společnost pro trvalé udržitelný život. Informace o těch besedách najdete na jednoduché webové adrese www.stuž.cz. A než začneme vlastní besedu, tak bych vás rád ještě pozval na jednu akci, to je taková přátelské posezení před Vánoci. Kdo to potřebuje, kromě toho, že to najde i na tom webu, tak to tady máme i vytištěné. V úterý 11. prosince 2018 od 17 hodin ve studovní knihovny chemie na Albertově a tam další si přijdete, to bych tady bude takové povídání o Číně. Nejvíc nám bude povídat Martina Pásková, která v Číně byla mnohokrát. A kromě toho si dovolím povědět něco málo, co jsem za pár dní, když jsem letos v té Číně byl taky, tak ještě nebyl někdo, takže určitě, kdo má nějaké zkušenosti, může taky popovídat, jako budeme rádi. Jako, ne, a ty kolegyně. Tak, bezvadně. A já teda přejdu zřejmě rovnou k dnešnímu povídání o globální změně klimatu, globálnímu oteplování. Tady drobně představím panelisty. Podle abecedy máme první Saša Ač z Czech Globu. Dobrý den. Co? Já podle abecedy tady říkám, já to tady čtu. Jako další podle abecedy je Michal Brža, ředitel nebo pověřený řízením informačního centra OSN a bývalý novinář, další Mirek Havránek, ředitel CERNIE. Další máme Anna Kárníková, ředitelka Centra pro dopravu a energetiku. Jan Kreihansel, ekopsycholog katedry environmentálních studií Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity. Dobrý den. A jako poslední v abecedě, kupodivu zabíráme první půlku abecedy, je profesor Bedřich Moldán, zástupce ředitele Centra pro otázky životního prostředí. Já bych jenom ještě tady dal upozornění panelisty i ostatní, kdo mluví, v zájmu ostatních, kdo o toto téma má o toto téma zájem. Besedy vždycky natáčíme a to natočení video dáváme na web STUŽe, takže si to může později přihrát. Takže kdyby někdo podle DDPR měl proti s tím problémy, tak nech to prosím řekne. Jednou už jsme tady měli problém, že jsme opravdu někdo vyžadoval pouze zvukový záznam. Může to být tak. Já tady udělám takový krátký úvod. Tadyhle máme takovou fotografii, já jsem tu napsal COP 24 Katovice. Takhle nějak asi je to teda socha z Berlína a nazývá se Politici jednají o globálním oteplování. Takže já to nebudu víc komentovat. Spíš tady ještě ukážu jeden další obrázek. A tenhle obrázek je z naší letošní dovolené, tedy s mojí ženou a naším synem v Namíbii, kdy jsme navštívili taky občas nějaké ty domorodé lidi. A tyhle ty dámy či slečny, některá zřejmě má děti, to se pozná dobře u nich, jestli mají děti, protože když nemají děti, tak mají takový velký kruh kolem krku. A pak počet dětí se pozná podle kroužku na noze. Tak myslím, že má jedno dítě, že má jeden kroužek. A oni mají pak maximálně dva kroužky, protože víc než dvou neumějí počítat a psát číst neumějí. Ale tyhle ty lidi dobře vědějí, že jim hrozně mizí voda.
že nemají kde pást ovce a podobně. Takže, a to jsme se vlastně i v té Africe viděli, tohle to je jako extrémní případ, to jsou teda Himbové, který jako se brání nějaký civilizaci opravdu a hodně je negramotných, ale byli jsme na nějakých jako těch safarech, kde prostě provádí ty domorodí, kteří umějí krásně anglicky a tak jsou nadšení v ty zvířata, ale opět v Kalahari, 4 roky nám vypršilo, to tady nikdo nikdy nepamatuje. Jo? Takže tyhle domorodci, podobně zřejmě jako naši zemědělci, daleko lepší vědí, že opravdu se nějaká ta klimatická změna děje. Tadyhle já jsem, tady budou jiní, kteří o tom budou mluvit, tak jsem tady jenom vzal nějaké grafy. Tohle to bych musel pustit, ale jestli se mě to povede. Tak, jak se nám tady na té zeměkouli hezky ohřívá. A já osobně právě vidím problém v tom, jak te kapléče poslouchám tu televizi, přechovy počasí. Zítra bude krásný sluneční den s teplotami kolem 30 stupňů, budeme se moc koupat. Tak mohli jsme se koupat od půlky dubna až do půlky září, nebo ještě díl. Akorát ty zemědělci a ty lesáci na to mají ten názor trošku jiný. Takže ten pojem toho krásného počasí je hodně relativní a zajímavý je, že vlastně i ty meteorologové, kteří jsou vlastně s těmi klimatologi hodně spojení, tak jako pořád nám to prezentují jako to hezké počasí. Tohle to je předpoklad sucha, jak bude sucho na zeměkouli, samozřejmě ne všude stejně. Tadyhle kolem těch Filipín a tak, tam třeba bude hodně pršet, možná. Tohle to je hrozně podstatná křivka a to je, jak narůstá CO2 na zeměkouli. Já říkám, já to tady jenom tak jako na úvod dávám. A tady, když se na to podíváme v dlouhodobé perspektivě, tak vidíme, že vlastně to CO2 narůstá do hodnot, které nebyly nikde jako daleko. Já teďka za sebe už radši budu mlčet. A první tady dáme slovo Bedřichu Modranovi, protože profesor Modran má nějaké rodinné problémy, ale rodinné povinnosti, kterého berou k tomu, že bude nás muset tady po půl hodině opustit, tak mu dáme teďka jaksi prostor k jeho vyjádření. Pak ještě na něm taky nějaké otázky, které jsem sliboval i ostatním, ale nezvládl jsem jim je postav předem. Já si zdovolím tenhle Takže děkuji za pozvání a děkuji taky Jirkovi jednak za úvod a jednak, že byl tak laskav a dovolil mě říct něco na zahájení, nebo hned na začátku, protože musím skutečně odejít a moc se za to omlouvat. Já jsem dneska, jako někteří z vás, také byli na Fórum pro udržitelný rozvoj, který pořádá každoročně Rada vlády a dali slovo prvnímu řečníkovi panu ministrovi Brabcovi. A pan ministr Brabec měl, mimochodem se mi zdálo ze všech těch dalších řečníků, v podstatě nejlepší projev, protože oni mu jeho úředníci pochopitelně připravili všelijaké grafy, kterým se nakonec teda propracoval, ale on už na začátku řekl, že ty grafy, že sice to teda jako něco řekne, ale že se musí podělit se zkušeností z Katovic, že se právě vrátil z Katovic a že tedy rozhodně ho to nenechalo chladným. A začal tím, že řekl, že takový základní poselství celé té konference bylo hned na zahájení takové velmi emocionální heslo, totiž že čas vypršel. Takže tím začal teda Brabec a pak říkal, já jsem těch konferencí klimatických už zažil několik, byl jsem tam osobně přítomen, ale tahle tam mi připadala nejpesimističtější. Takže to
tady skutečně nejsou úplně dobré zprávy, no potom se samozřejmě trošku otřepal a říkal, že třeba ještě teda to bude trvat 14 dní, že on tam pojede ještě na závěr a že pevně doufá, že tedy nějaké výsledky přeci jenom z té klimatické konference budou. Možná se tady bude o těch Katovicích řeč, takže o tom já hovořit nechci, jenom jsem chtěl připomenout toho pana ministra, který měl skutečně velice, velice dobrý projev a takový, tak to bylo vidět, že teda ho to docela vzal. Takže já nicméně řeknu něco trošku, co jsem si malinko připravil a zejména s tím, že jsou tady velmi vzdělaní a zkušení lidé v panelu a tak jsem si vymyslel něco, co doufám, že mě se nebude příliš s nimi překrývat. Takže já bych chtěl začít tím, že když se podíváme na rétoriku čelných představitelů, zejména ze strany třeba OSN nebo různých představitelů, tak vidíme, že v zásadě ta rétorika je taková, třeba typicky, já nevím, generální tajemník OSN, takovýto představitelé, tak rozhodně, kdyby to člověk tak jako sledoval jenom tu retoriku, tak dojde k závěru, že vlastně se pro to, aby se zmírnila změna klimatu a aby se eventuálně to dostal celý svět na udržitelnou trajektorii, že se dělá hodně a že to má velkou naději, ale když se potom podíváme na to, jaká je realita, tak to je skutečně velmi, velmi depresivní. Když se Jirka tady zmiňoval tu koncentraci CO2, to je samozřejmě závislé na emisích CO2. Všichni víme, že emise CO2 jsou tím nejzákladnějším indikátorem. A když se podíváme na poslední vývoj světový, tak v letech 2014 až 2016, v těch třech letech, nedocházelo globálně k žádnému nárůstu emisí. A my jsme si všichni, nebo aspoň já, neboť jsem životní optimista, tak jsem si říkal, no tak dobře, tak svět přeci jenom snad už začne jaksi se postupně dostávat s těmi emisemi někam na rozumnou trajektorii. Ovšem v roce 2017 globálně emise CO2 vzrostly o 1,4%. A co je teda ještě, mi přijde víc zarážející, že vzrostly dokonce i v Evropské unii, totiž o 1,5%. Nejvíc vzrostly z těch velkých emitentů, nejvíc vzrostly v Číně o 1,7%, ale ku podivu ve Spojených státech poklesly o minus 0,5%. Ale nicméně celkově je to samozřejmě velmi, velmi smutná story. Druhá taková věc, která je takovým tím cipu, kusem reality, který to všechno do velké míry ovlivňuje, jsou dotace pro různé typy energie. Už před mnoha lety se všichni možní představitelé, například G7, G20, dohodli, že tedy rozhodně dotace na fosilní paliva jsou špatně a že se s nimi musí přestat. Nicméně v roce 1917 sice poklesly poněkud proti tomu, co bylo dřív, ale nicméně já se přiznám, že jsem našel teda různé údaje, ale některé ty údaje jsou přímo hrozivé, totiž že se na fosilní paliva vydalo 6,5% globálního hrubého domácího produktu, což je řádově několik tisíc miliard dolarů. A to někde jsou ty údaje trošku nižší,
Rovněž, když se podíváme na čísla souvisící, tak tam jsou samozřejmě podstatnější, ale nicméně i ty státy souvisící, které by měly jít rozhodně před příkladem, tak ty dotace spojené s fosilními palivy jsou řádově několik set miliard dolarů. Na rozdíl od toho jsou dotace pro obnovitelné zdroje energie, zase se najde v literatuře celá řada rozdílných údajů, ale řádově jsou ve stovkách miliard dolarů, čili rozhodně o řád méně, než jsou ty dotace do těch fosilních paliv. Takže to je první takový veliký rozpor. Druhý rozpor, o kterém bych rád mluvil, jsou prohlášení, ale nejenom prohlášení, ale v podstatě i postoje různých politiků, řekněme takových progresivnějších a různých tedy představitelů. A naproti tomu, jak to vidí normální lidé. Jak to vidí normální lidé, tak to můžeme vidět například ze současných bouří ve Francii, které se jistě samozřejmě jste zaznamenali, které začaly tím, že se prostě lidé bouřili, že jim zdražili benzín, a pak to přešlo do nějakých velkých, že znáte to z televize. Takže to je prostě záležitost, prostě zkrátka ano, musíme něco dělat proti změně klimatu, ale musí to udělat vlády a nás se to netýká, nám nechte teda benzín hezky levný. Takže to je prostě něco, co je opravdu na pováženou. Tuhle jsem četl takový článek od pana Niedermayera, což možná víte, je europoslanec, který odpovídal na článek v jakémsi českém plátku podivném internetovém, kde nadávali Němcům a dělali si z nich spíš legraci, že ta energiewende, že to je prostě blbost všecko a tak dále, tak dále. No a pan Niedermayer to jako velmi rozumně vysvětluje, že to rozhodně není blbost, že to je velmi zajímavá progresivní věc a říká, já s těmito názory, co vám teďka tady říkám, tak určitě narazím u většiny českého publika, protože když se vyjadřuju na tom všelijakým Facebooku a podobně, tak prostě samozřejmě sdílejí ty názory na to, že teda nějaké šetření v Německu a energii vende, že teda všecko nesmyslí. Takže to jsou takové rozpory zásadní, které se přiznám, že jsou nad moje schopnosti, abych něco řekl, že se s tím má dělat, protože to nevím. A můžete se o to pokusit všichni ostatní. Ale jisté je, že v současné době ten rozpor mezi tím, jak to vidí, jak si lidi lokálně na základě své lokální konkrétní situace a s tou globální perspektivou, že je obrovský. A že prostě, když to pak vezmeme, že třeba všichni hrdě hlásí, jak Češi jsou ochotní tady separovat odpad a já nevím, všechno možný takovýhle a jsme v tom šampioni. Dneska ráno pan ministr Brabec ukládal, jak prostě jsme nejlepší v separaci odpadu. Ale když teda už to asi pan Krajhanzel nám řekne, víc než bych to řekl, když potom jde o to, aby lidi opravdu něco pro to skutečně udělali, tak to už je teda horší. A je tady, přitom na druhé straně Češi nejsou jako zlí, když vidíte třeba nějaký ty sbírky, co dávají ty peníze a tak. A to není náhoda, to je jako docela často, když je nějaká katastrofa živelní nebo cokoliv, tak prostě Ale lidi jsou ochotní se angažovat, ale ta perspektiva globální, že teda jim vysvětlit, že tamhle Bangladeš třetina vody odešla a že by se s tím jako něco, nebo cokoliv jiného, že by se s tím něco mohlo jako mělo dělat,
ta globální perspektiva jim naprosto uniká. A to teda si myslím, že je hrozivá záležitost. A tady bohužel nebudu, ale doufám, že kolega Krajanzl vám k tomu něco řekne v té perspektivě, jak to lidi vidí. Ale nicméně, abych neskončil úplně pesimisticky, tak musím říct přeci jenom, že se mi zdá dobré zprávy. Jedna dobrá zpráva je ta, že skutečně překvapivě rychle se ve světě rozmáhají obnovitelné zdroje energie. Všechny předpovědi, dokonce i takových organizací, jako je třeba Greenpeace nebo podobně, všechny podcenili současný stav rozvoje těch obnovitelných zdrojů. Tak nemluvě o Mezinárodní energetické agentuře, která to podceňuje už mnoho let a nikdy se z toho nepoučila. Ale to prostě už tak je. Ale rozhodně tady ten nárůst je veliký. V současné době, pokud jde o elektřinu, tak se v roce 2017 vyrobilo už 25% z obnovitelných zdrojů a do roku 2023 se rozhodně předpokládá, ale já si myslím zase, že to bude podcenění nějakých 30%. Takže to je samozřejmě, všichni víme, že jenom obnovitelné zdroje nedělají novou energetiku, že to je složitější věc, a takže o tom nějak nechci široce mluvit. Ale každopádně tohle to je dobrá zpráva. A druhá dobrá zpráva se mně zdá, že zatímco běžní občané, běžní lidé tu globální perspektivu nemají a nejsou schopni teda překonat tu svou lokální prostě situaci, tak naopak je řada podniků, které tohle docela chápou. Dneska zase na tom fóru byli někteří zástupci té podnikatelské sféry a musím říct, že to, co říkali, takže celkem opravdu dokazuje, že řada těch podniků, zejména takových těch velkých podniků, docela chápe, o co jde, a že se snaží se teda chovat v tomto smyslu progresivně. Já bych ty podniky celkově samozřejmě nepřeceňoval, protože prostě přeci jenom je to pořád cílem, je co největší výroba a nejenom zisk, o to ani nejde, ale prostě ten, jak to máme, když se podíváte na ty SDGs, tak si všimněte SDG 8, což je průmysl a důstojná práce a tak. A jeden z těch targetů je tam jasně napsáno, udržet trvalé hospodářský růst. Čili tady máme pořád ten rozpor mezi tím ekonomickým růstem a tou udržitelností, který teda například tady se v rámci těch slavných SDGs rozhodně projevuje zcela jasně. Takže nicméně ty podniky často se chovají rozumnějíc než třeba žluté vesty ve Francii a je to poměrně dobrá zpráva. Takže to je vše, co jsem vám chtěl říct. Děkuji. Já se Bedřicha zeptám aspoň na jednu otázku jenom. V roce 2025, jak vidíš, kam bude ta zeměkoule směřovat, k jakému oteplení, o kolik stupňů? Teď tvrdíme, že se snažíme o 1,5 stupně. Realita je taková, že Čína, Rusko, Argentina jsou na scénáři plus 5 stupňů v roce 2100. Spojené státy jsou na scénáři 4 stupně a Evropská unie asi nás momentálně funguje na scénáři na oteplení na 2,5 stupně v roce 2100. Tak jak, co si myslíš, že uvidíme v roce 2025? Především si myslím, že to je, teď si dokázal, že přeci jenom nejsi dobrý režisér, protože kdybys byl dobrý režisér, tak tady budu mít křišťálovou kouli. Abych něco mohl z té křišťálové koule zjistit a takhle teda jako těžko, ale já přeci jenom jsem optimista a myslím si, že se přeci jenom svět probere a že možná díky těm sociálním sítím, které já teda absolutně nemám rád, přiznám se, a všechny ty komentáře, které jsou tam nenávistní a podobně, si myslím, že to je
teda hrozný. Ale třeba se ty lidi proberou a přeci jenom si nějak řeknou, že budou muset. To je taková naděje, že budou přeci jenom tlačit na ty politiky a tak vůbec, že teda nějak se prostě ten svět probere. Ale je to teda hodně vzdálená možnost. Ale ty jsi říkal do roku 2025, jo? No v roce 2025, no, no. Na jaký linii bude? No tak to si myslím, že do té doby se rozhodně nestane nic a že teda ta trajektorie, která je nastoupená, takže bude pokračovat a že tedy, když mám teda bez té křišťálové koule, tak bych to odhadl na 2,2. Tak. Já si dovolím tímto Bedřicha propustit, protože opravdu potřebuji jít. Pojďme se hlásit. Já jsem... Takovou krátkou, jak si teda vysvětlujete ten nárůst mezi tím rokem 16 a 17, jako teda, jestli byste to jako, to přece není možné, aby to bylo jenom díky těm dotacím do teda posledních... No tak to jistě ne, no to je celkový rozvoj, že citoval jsem, že dneska, když se chcete podívat na světové statistiky všeho možného, tak je nejlépe si vzít statistiky čínské. Protože jako, ten svět se od té Číny totiž moc neliší. Jednak ta Čína je samozřejmě velmi průmyslová dneska velmoc a navíc je jich skoro 1,5 miliardy, což je se 7,5 miliard značné procento. Takže ta Čína reprezentuje ten svět. No a ta Čína je na jedné straně šampionem v obnovitelných zdrojích a na druhé straně uvedli do provozu strašně moc uhelných elektráren. Takže je to prostě tím, že ten průmyslový a ekonomický rozvoj zkrátka pokračuje, že je v zásadě v současné době, se dá říct, celosvětově určitý ekonomický boom. Víme, že byla krize v roce 2008-2009, potom teda byl určitý útlum, ale teď v současné době já nechci, samozřejmě teď už se mě Jirka neptá, takže nechci hádat, co bude 2-3-5 let dopředu, ale teď je hospodářský boom celosvětově, takže to je s tím spojeno prostě. Když se podíváme na křivky HDP obecně a křivky emisí, tak zatím se teda nějaký decoupling rozhodně nekoná, jenom velmi relativně a tím pádem takhle. To HDP světově vzrostlo, řekněme, za ten rok o, já nevím, 3% nebo něco takového. A ty emise vzrostly jenom o v úzovkách jenom o 1,4, takže jistý decoupling tady je, ale samozřejmě nestačí to. Je to prostě tím, že zkrátka pokračuje ten ekonomický růst, ničím jiným to není. Ještě se někdo chtěl rychle zeptat, ano. Já nevím, jestli je to rychle. Kajnarová je projektu Volní hospodářství. Pane doktore, já nechci vůbec pochybňovat to, že se planeta otepluje a že je sucho a že to může mít jakési důsledky. Jenom nikdy nikdo neodpověděl, nebo já neznám odpověď na to, jestli je to poprvé v historii planety, anebo těchto epizod, kdy to klima prostě se mění a otepluje a jo, plávě málo, jestli je to běžné. A jestli to bylo v nějakých obdobích, já nevím, jestli to umíte, vy jste tam uváděl tabulku od roku 1960, pak od roku 1000, ale jo, to v historii planety jako je zanedbatelné. No, ale já vás přeruším, já už musím odejít a musím na to odpovědět, ale tahle věc je velmi dobře známá. Planeta je, jak víme, stará 4,5 miliardy let a minimálně posledních 500 milionů let je ten teplotní rekord velmi dobře znám. Takže víme, že byla období, která byla chladnější, dokonce bylo téměř kompletní zalednění a byla také období, která byla teplejší, například v terciéru, to znamená nějakých těch, řekněme, 50 milionů let dozadu, kde bylo podstatně tepleji, než je teď, řekněme, o nějakých 7, možná 8 stupňů.
Takže ta teplota, byť na kosmické rozměry, to je velmi malý rozdíl, protože v kosmu víme, že teda může být téměř od absolutní nuly až po miliony kelvinů, ale tedy to kolísání zcela určitě v rámci nějakých plus, minus, řekněme 8 stupňů tady bylo celou tu historii planety Země. Když se na to podívá pan Lavrok a teorie Gaia, tak samozřejmě vysvětlí, že to není náhoda, ale že to je v podstatě taková homeostatický mechanismus celé planety, ale o tom nechci mluvit. Jisté je, že tady to kolísání vždycky bylo. Že co se týče toho posledního 1,5 nebo 1,8 milionu let, což je kvartér Pleistocen, tak tam byly, jak víme, ledové a meziledové doby a mezi nimi byly rozdíly, řekněme, 8 stupňů. Takže bylo někdy chladněji, většinou bylo tepleji, my spíš teď žijeme v takovém tom spíše chladnějším období, ale není to tak jednoduché. Ale co je, takže byla tato kolísání. Otázkou je, čím byla způsobena. Ta kolísání v rámci toho kvartéru se předpokládá, že takovým spouštěcím mechanismem byly ty Milankovičovy cykly, to znamená, že to je určitá změna parametrů orbitu planety Země okolo Slunce. Jiný tvar, jiné nastavení a podobně. Ale to jsou vlivy velice malé, ale co je zcela jisté, je, že se v rámci teda zkoumání a poměrně spolehlivého zjišťování teda té teploty v minulosti, že se také daří zkoumat složení atmosféry. A že tedy rozhodně je to v jednoznačné korelaci s tím oxidem uhličitým. Takže prostě klima na Zemi minimálně teda těch posledních 500 milionů let je jednoznačně nejvíc ovlivněno právě tím skleníkovým efektem. Čím je větší skleníkový efekt, tím je teplejší. A čím je způsobeno to CO2, to je zatím poměrně otázka. V některých případech se předpokládá, že to má souvislost s velkým, obrovským vulkanismem například. A rozhodně to má souvislost s geochemickými cykly, s větráváním, silikáty, karbonáty a podobně. Takže je to dost složitý, ale nicméně ta korelace mezi tou teplotou a tím CO2 je jasná. Takže tím je to dáno a tím dneska máme taky to, Jirka to ukazoval, jak to CO2 jde nahoru. Mimochodem v současné době je to CO2, jeho koncentrace vyšší proti předindustriální dobou zhruba o 43%, což tedy je opravdu masivní. Tak děkuji profesoru Modanovi a děkujeme za aspoň chvilkovou část. Já právě chci k tomu to ještě trošku okomentovat. Ta dnešní beseda, tady vlastně máme klimatologa jenom jednoho. A v podstatě je to opravdu účelem, protože ještě odbočím, v roce 78 tuším přišly věci s tím, že nám ubývá ozonová vrstva a že prostě se s tím něco musí udělat. A kupodivu tam ty politici poslechli, zregulovali jsme freony a celosvětově a ukazuje se, že opravdu ta ozonová vrstva se regeneruje. Tohle je daleko složitější vlastně chemie a podobně, než globální oteplování. Já se tady mezi tím, jak tady takhle klikám na to, právě ta historie, to globální oteplování vlastně vědci už věděli o tom na konci 19. století. Ten princip je velice jednoduchý. A proč tedy tady, jestliže klimatologové, kterých je po světě několik tisíc jich publikuje, mají 97%, už více než 10 let 97% shodu na to, že za to opravdu může člověk. A tady takové argumenty, co jste říkala vy, a teďka tady já těch argumentů, těch nejpoužívanějších proti tomu, mám tady jenom na celých 16, je web, na kterých
ty klimatologové těch argumentů vysvětlují 170 jo, různých argumentů, proč oni nemají pravdu. Ale když dneska pravděpodobně jste někdo staratel letadlem, to je ale dneska, takže tady trošku občas už nejsem přítomný, ale jedete tramvají, jedete metrem, všichni věříte tomu, že ty věci to vyskoumaly správně ty principy a že ta tramvaj zastaví a že to letadlo nespadne jenom tak. Ku podivu v případě klimatologů stále se dává daleko víc hlasů takovým odborníkům jako slovutný profesor ekonomie, pan profesor Klaus, že jo, tak ten tomu rozumí. A nebo prostě dáte televizi a tam dáte teda jednoho klimatologa a k tomu dáte někoho, kdo tomu úplně vůbec nerozumí a je to jako potom vyvážená diskuze. A to je to, o čem já bych se rád bavil. Dneska na tom fóru jsem položil otázku, tam byly ty různý z těch bank, jak oni vidí to, že prostě stát hospodaří tak, že tady taky platí ty klimatologi. A dál, nejsou to malé peníze, mají letadlo a dělají velké pokusy, je to drahý. Ale dál investuje do toho plno peněz, ale pak ten stát si vůbec jaksi nevšimá těch výsledků. Složitě tady se bavíme o koordinaci politiky, ale politika klimatu našeho státu, prezident říká úplně totálně, no to vůbec nechci říkat co, každý si říká co chce, jo, ale budeme se bavit o tom, jestli mám jedno ambasáda v cizině větší nebo ne, ale já nebudu zdržovat a dám slovo tady Aničce Kárníkové. Děkuji moc, já bych ještě reagovala jenom na vaši otázku, protože pan profesor to samozřejmě zmínil z toho klimatického hlediska, já bych se chtěla k tomu vyjádřit ještě společenskou vědně. Já třeba nemám strach o naši planetu. Myslím, že toto zvládne stále určitě. Problém je lidská civilizace a to, že to, jak se utvářela v posledních tisíciletích, je zjevné, že jsme velmi dobře adaptováni na klimatické podmínky v různých pásmech a je zjevné z modelů, které zpracovaly hlavně ekonomové a ekonomiky, že vlastně ta naše schopnost adaptovat se na výkyvy teploty s tou danou infrastrukturou je vlastně poměrně nízká. Takže tam se ukazuje, tohle jsou opravdu modely ekonomik, protože se modelovaly na základě tržních dat, ale že ekonomiky mají nějaké své optimum fungování a to bohužel má prostě velmi malý rozptyl stupeň nahoru, stupeň dolů, takže tam je potřeba se na to dívat z hlediska zranitelnosti civilizací, takže to je jenom, abych řekla, že tohle si myslím, že jako ten pohled, který je tady ještě významnější možná než bavit se o tom, kdy naposledy tady bylo o 8 stupňů méně. Já bych tady navázala tady volně na Jirku Dlouhého, on mluvil o tom, že máme vědecký konsenzus a jak je možné, že ten vědecký konsenzus se nepromítá do adekvátní akce. A já tady budu navazovat na knihu, která má uvažování o tom, jak je možné, že tady máme tenhle masivní rozpor, který mluvil i Bedřich Moldan, jak vlastně s tím tedy myšlenkově konceptuálně zacházet. Je to knížka, kterou před dlouhou tady psal zde napravo ode mne sedící Jan Krajhansl, knížka od amerického akademika Andrewa Hoffmana, která vlastně ukazuje, že vědecký konsenzus je jedna věc, ale společenský konsenzus je věc úplně druhá. A společnosti v zásadě jsou schopny konat, obzvláště tak rozsáhlé akce, jaké by klimatická změna vyžadovala, pouze pokud existuje společenský konsenzus. V podstatě to vychází z toho, že každý z nás má určité kognitivní filtry, takzvané skrz které přijímáme informace. To znamená, ne každému z nás dopuduje informace ve stejné podobě a ne z každého z nás bude mobilizovat ke stejným věcem. A jsou to tady právě naše kognitivní filtry, což jsou hodnoty, zkušenosti, představy o tom, jak funguje ekonomika, jak má stát fungovat v ekonomice, jaká je role jednotlivce ve společnosti. Takže tohle jsou všechno velmi hluboce zakořeněné představy, které můžeme třeba vidět někde vykrystalizované v podobě různých politických ideologií, které vlastně určují to, zda jakým způsobem se díváme na klimatickou změnu, zda jsme třeba dokonce kvůli nějaké kognitivní disonanci, která nám klimatická změna a evidence o ní způsobuje, schopni třeba úplně popřít, že existuje. Nebo třeba nedůvěřujeme vědcům jako nositelům těchto zpráv, tím pádem delegitimizujeme jejich roli ve společnosti. Ta knížka popisuje celou řadu těchto mechanismů, které nám vlastně znemožňují
umožňují přijmout tu informaci a na základě ní adekvátně jednat. Myslím, že je zjevné, a ten rozpor je tady naznačený, myslím, že teďka vyšel minulý, před pár týdny vyšla nová zpráva UNEPu, takzvaný Emissions Gap Report, který vlastně se každý rok dívá na to, k čemu se v současné době státy zavázaly v rámci těch svých vnitrostátně určených příspěvků, jak je myslím ten strašlivý překlad český, to znamená, k čemu se v současné době na základě klimatických jednání státy zavázaly, a oni tam ukazují, že teďka se dostáváme globálně na oteplení o 3,5 stupně. S tím, že oteplení o 3,5 stupně se málo kdy modeluje, je to vnímáno jako už v tom vysoce rizikovém pásmu, kde se dostávají do pohybu mechanismy, jejichž rozsah vůbec nejsme schopni ohodnotit. A zároveň se teď objevila zpráva IPCC 8. října vyšla, která ukazuje, že ten dlouho ten politický konsenzus na dvoustupních jako maximální oteplení vlastně asi nebude dobře fungovat, takže je potřeba být ještě ambicioznější a dívat se na 1,5 stupně jako na tu bezpečnou v uvozovkách zónu. Takže tam si myslím, že ten rozpor se vlastně neustále zvyšuje. A otázka je, jak zároveň i zjevné, a to je zjevné ze zprávy Evropské unie, která vydala minulý týden svoji představu o tom, jak by se mohla dekarbonizovat evropská ekonomika do roku 2050, tak z toho je zjevné, že my v ruce už většinu těch nástrojů máme, jak to udělat. To znamená, není to problém technologický, je to skutečně problém organizace naší společnosti a způsob, jakým o tom problému uvažujeme. Jak hledat ten společenský konsenzus, to je asi věc, kterou tady bude o ní mluvit ještě Jan Kreinhansl. Já mám jednu takovou malou obavu. V České republice si nemyslím, že úplně probíhá kulturní střet o klimatickou změnu tak, jak třeba probíhá ve Spojených státech. Nicméně tady máme jiné kulturní střety. Když se podíváme na debatu o migraci, na debatu o genderové rovnosti, tak tam si myslím, že je zjevné, že ta debata přesně prochází tou linií kulturní a zároveň mám pocit, že schopnost naší společnosti vytvářet společenský konsenzus je velmi malá. Nehledě na to, že si myslím, že třeba jeden velký společenský konsenzus, a to je ohledně naší demokratické transformace, se v posledních letech rozložil. Můžeme se teďka bavit, jaké různé efekty to má. Takže já považuji reakci na klimatickou změnu za ohromný úkol, který přichází ve velmi nevhodné době, řekla bych to, kdy ty společnosti jsou rozcholísány mnohými věcmi. Můžeme se bavit o sociálních médiích, myslím, že tady celá řada věcí, které ještě zesložitují dosahování společenského konsenzu. Takže otázka, jak s ním zacházet v době, která je proto ještě obzvláště málo výhodná. Zároveň si myslím, že je důležité zmínit, že reakce na klimatickou změnu je zároveň také mocenským zápasem. Tady Andrew Hoffman tam zmiňuje, že 80% emisí, a teďka promiňte, nemám ta čísla teďka už úplně jasně v hlavě, ale myslím, že to tak zhruba plus minus 5-10% trefím. 80% emisí za posledních 120 let se dá dostupovat zpátky k 15 zhruba firmám. Takže tyto firmy vyrostly na fosilní ekonomice nebo na fosilní infrastruktuře. Ty infrastruktury tady dodnes máme, víme, jakou mají ohromnou trvanlivost. A domnívám se, že právě tohle bude klíčové a myslím si, že část té jako inertnosti nebo té neakce, kterou vidíme, souvisí právě s tím, že jsou zde ve hře také ohromné zájmy. Konec konců už se dočteme docela jednoduše o tom, jak nejbohatší našeho světa uvažují o klimatické změně, jak si kupují bunkry, v kterých se budou moci schovat, až opravdu dojde na to nejhorší. Takže si myslím, že reálně je potřeba o tom uvažovat tímhle způsobem. Tam bych možná trošku navázala na tu ozonovou vrstvu. Ten problém říkat, že jsme zvládli ozonovou vrstvu a tím pádem zvládneme klimatickou změnu, si nemyslím, že je úplně přesné. Můžete mluvit trochu pomalý, ale tady paní Jany, já nechci mluvit. Zkusím ubrat, pardon, bych se měla dát spíš na red. Tak já vlastně musím. Takže nebudu zmiňovat všechny ty rozdíly, které jsou tam z hlediska organizace mezinárodních smluv, ale i samotné podstaty toho problému, ale jednu z nich bych přeci jenom zmínila. Co se týkalo firm, které přišly kvůli regulaci freonů a dalších těch substancí o biznis, tak ty vlastně v té době už měly k dispozici substituty a mohly zůstat v biznisu s těmi novými
s těmi novými látkami. To ukazuje na tom, že ten mocenský, také se tam vlastně jednalo o ztrátu biznesu, o ztrátu narušení ekonomických zájmů, ale ty šlo vyřešit poměrně jednoduše. Zatímco myslím si, že takhle luxusní situaci s ohledem na klimatickou změnu nemáme, protože ty skupiny, které zde zápasí, to staré a nové, to fosilní a nefosilní, jsou v podstatě úplně jiné skupiny a myslím si, že tohle je třeba mít na paměti. Když přemýšlím o tom, co by se dalo dělat s klimatickou změnou, tak kromě toho, že už jsem si všimla, mnoho lidí se mnou v poslední době mluví o tom, že má takzvanou klimatickou nebo environmentální depresi, takže myslím, že je potřeba nacházet nějaký jako vhodnou rovnováhu mezi paralýzou, kterou ten rozpor přináší, ale mezi akceschopností, to myslím, že je asi úkol každého z nás. Tak si myslím, že co je potřeba nyní dělat, je vytvářet mobilizaci společnosti tak, aby tlačila na politickou sféru, abychom vytvořili pro politiky prostor, aby mohli jednat ve veřejné zájmu, jestli to dává smysl. V zásadě si myslím, že já chápu, že osobní ty přístupy změnit svůj vlastní životní styl, že jsou velmi důležité a myslím, že jsou velmi i prakticky proveditelné v bohatších společnostech, nicméně myslím si z toho, co jsem si k tomu načetla, a takže to není to, na čem se klimatická změna skutečně vyřeší. Když se třeba podíváme na to, jak to modeluje Evropská komise, scénáře, kde bychom se dostali k čistým nulovým emisím v roce 2050, tak je tam nějaká složka behaviorální, ale není tak významná. Skutečně významná jsou ty velké systémy, o kterých jsem tady mluvila, energetika, doprava, zemědělství. Takže já nechci podceňovat individuální akce, myslím si, že to je velmi důležitý vstupní moment do toho ten problém pochopit a za sebe se k němu nějak postavit. Zároveň bych ale nepřeceňovala jeho význam z hlediska řešení tého problému. Takže tolik za mě a možná ještě jenom poslední věc. Zmiňovali jsme zde Paříž a myslím, že velmi důležitá otázka je, kdo ponese náklady transformace. Protože ta transformace do velké míry taky závisí na tom, zda bude spravedlivá, zda základy na ní budou dobře rozděleny. A v tom kulturním střetu se ukazuje něco, co už teďka známe i z analýz sociálních vědkyň. Konkrétně mám na mysli jednu německou kolegyni socioložku, která ukazuje, že v německé společnosti se rozmáhá strach ze sociálního pádu. To znamená, to není objektivně určitelný strach z toho, že jsem chudá. Ale je to obava z toho, že nebudu schopen v budoucnu naplňovat svoje potřeby tak, jak jsem je byl schopen naplňovat nyní. Je to samozřejmě také do jisté míry dáno tím, co společnost ode mě třeba konzumně očekává a tak dále. A myslím, že tenhle ten moment nejistění je třeba s ním velmi intenzivně pracovat. Spravedlivá transformace jako nějaké heslo se už pomalu prosazuje. Používá se teda hlavně, když se baví o transformaci postuhelných nebo uhelných, doufejme postuhelných regionů, ale myslím si, že tohle je věc, kterou bude nutné brát velmi vážný potaz. Tak já děkuju. Anička už odpovídala i na ty osobní závazky, na které jsem se třeba chtěl zeptat, takže Aniče se zeptá, takže to je úplně výborné. Já jsem to s tou ozonovou vestou nemyslel tak, že jako nám to dává tu naději. Naopak prostě tam vidím ten rozpor, že a Anička to částečně prostě vysvětlila, což je pravda, prostě, že vlastně zatím byl tedy ten biznis, který tehdy už to viděl, to řešení a šel zatím, ale myslím si, že i u toho globálního oteplování ten biznis proti tomu CO2 taky existuje. Ale já předávám slovo dál. Děkuji za slovo. Já si teda tak. Tak ještě jednou dobrý den. Jak už bylo řečeno, já jsem psycholog a my psychologové si mimo jiné všímáme toho, jak lidi řeší různý problémy ve svém životě. A samozřejmě víme, že různý problémy v našem životě jsou různě dobře řešitelné. Když vám praskne v chodbě žárovka, tak je snadný vyměnit, když se vám rozpadá vztah, je to horší. A ta klimatická změna je z tohoto hlediska hrozně zajímavý problém, protože má spoustu jako výrazných aktivitů, který z nich dělají problém. Někdo říká problém všech problém, nebo perfektní problém. A já, než se do toho pustím a než vám to zkusím dekonstruovat, v čem je problém ty klimatické změny, tak bych vlastně skonfrontoval a napadl tu základní představu, kterou takovýhle sedánků
kde je většina přítomných přírodovědců, tak taková představa, kterou tam jako cítím jako přítomnou ve vzduchu. A to je představa, že když lidem dáme jako dobrý informace, tak ty lidi si to hezky srovnají v hlavě a pak se budou správně chovat. Jo? Takže prostě dětem ukážeme, že drogy jsou fuj, děti si budou myslet, že drogy jsou fuj a pak nebudou fetovat. Jo? Nebo lidem řekneme, jak je správný, jako dobře správně jíst podle výživových poradců, lidi si to zapamatujou a pak budou správně jíst. No a když jsme u toho zdraví, tak když tady řešíme velký problém, jako je globální problém, klimatická změna, tak zůstaneme u toho jídla nejdřív. Máte pocit, že lidi dneska, když dostávají informace, jak vypadá zdravá strava, nebo že zdraví je každý den se opravdu hýbat, cvičit, běhat, takže to opravdu dělá většina populace. Jo. A přitom vidíte, že oproti globální změně klimatu, tak pokud by ty lidi jedli zdravě a hýbali se, tak ty profity z toho budou přímo za nima. To není jako klimatický změny, že já jsem si třeba před 10 lety řekl, že nemůžu lítat letadlem. A vlastně já nelítám a ten profit jako nejde za mnou, že jo? To, že nelítám, tak jako je tak jako prima pro tu společnost. Já z toho mám nulový profit, jo. Ale u toho zdraví, který je daleko jednodušší, vlastně daleko adresnější, tak ani u toho to pro většinu populace není vlastně zvládnutelné, jo. Takže to je jenom takový preludium. A teďka zkusím, abych nemluvil teda hodinu a půl, tak zkusím po těch hlavních věcech, který, a když tak se doptávajte, kdyby vás potom něco zaujalo. Tak první problém tohle dokonalého problému klimatický změny je v tom, že ten problém je vlastně neviditelný. Že je strašně těžký se podívat takhle na svět a říct, tohle je klimatická změna. Vždycky, když to uděláte, tak vás nějaký klimatolog okřikne, že tohle může být a nemusí být klimatická změna, že ty letošní sucha možná jsou, možná nejsou. A je to vlastně takový jako docela složitý si říct přímo, tohle je klimatická změna. Jo, to i ty jako vrabčáci, co ubývají, jsou aspoň konkrétnější a viditelnější, třeba z hlediska ochrany biodiverzity. To klima má tenhle ten problém. Další velký problém je, že ta změna je poměrně pomalá. Kdyby najednou přišlo něco, co tady prostě vyhladí půlku populace, určitě by to nebylo dobře, ale dobře by se to komunikovalo. U tady tohohle prostě ten problém mám, že ta změna je opravdu pomalá, jsme jak ta žába v tom hrnci, která se pomalu prostě vaří. Zároveň ta změna je často vzdálená. My lidi nejsme moc dobrý v tom, aby jsme reagovali na změny, které přijdou za nějaký čas, a dokonce ještě někdo říká, že možná je a možná ne. Jako vzpomeňte si, když jste byli studenti, když jste se měli učit na zkouškový třeba v září a v říjnu a zkouškový bylo v lednu, kolik z vás se jako učilo? Jo? Čekalo se, až přijde zkouškový týden, až přijde zkouškový období a pak jsme všichni jako makali přes noc. Jo? Ale učit se v září a v říjnu, to dělají jenom ty největší šprti. A tak je to teďka s tím klimatem. Říká se, vždycky se říkalo, vždycky byla nějak vzdálená, říkalo se, jako za časově to přijde za 10, 20, 30 let, teď to už se to teda přibližuje ten horizont. A za druhé je tam ještě to geografické hledisko, vždycky se ukazují ty topící se medvědi, jo? Prostě, nebo tamhle oceány. Takže vy jste ten jako horník, co jede prostě ČKD, vyfáral to, přečte si, vezme si tam nějaký noviny zdarma, teďka mu tam píšou o tom, jak se topí medvědi. Jak je to pro něj blízký téma, jo? Jako co on s tím nadělá, s topícím medvědem, jo? Má za sebou šitko, chce si dát pivo. Jo, takže prostě problém té vzdálenosti. Zase to snižuje tu šanci, že to budeme řešit. Potom by se dalo dlouho povídat, ale nebudu to teďka dělat. Druhý problém, příliš takhle. Klimatická změna jako spoustu environmentálních problémů lidi nezakoušejí přímo, ale zakoušejí vlastně přes média. Stejně jako třeba vymírání druhů a tak dále. Málo tedy environmentální problém, třeba sucho je výjimka, jo? Ale málo tedy environmentální problém si říkáme teďka cítím, jako právě že to přišlo. Spíš vlastně máme ty články, které o tom píšou. To znamená, když se třeba děje průzkum veřejného mínění a jsou významné akce typu IPCC, více o tom mluví, nebo jsou dokonce větší vetra mimochodem, což si lidi spoustu mluví s tím globálním oteplem. Zkrátka, že je to víc téma ve vzduchu, tak v tu chvíli lidi, když to mají z těch médií, tak to víc považují za problém. A když o tom ty média přestávají mluvit, tak to zase méně řeší. Trošku to mimochodem vidíme třeba u té migrace. Jo, tam vidíme strašně silnou zase korelaci mezi tím, jako lidi nepotkávají tady jako stovky tisíce, desetitisíce uprchlíků v českých ulicích, který by je znásilňovali, podřezávali a tak dále. Ale prostě je to mediálně zkonstruovaný problém a ty lidi reagují tady na tyhle ty mediálně zkonstruované věci. A s tím souvisí to, že ten problém je výrazně spolitizovaný. To znamená, lidi často k němu zaujímají postoj ne podle toho, co o tom vědí jako zase z toho odborného hlediska, ale podle toho, jestli jsou Klausovec nebo nejsou. Jo? Jak to mají, jestli jsou doprava nebo doleva, to se hodně ukáže v rozsáhlém výzkumech třeba v té Americe. Jo? Že prostě demokrati to vidějí úplně jinak než republikáni a podobně. A s tím zase ještě souvisí jedna věc, že to, že je to spolitizované, není náhoda. Že jako v té se tady ukazovala Anna, já ji ukážu taky,
tak tam je výborně popsaný, jak obrovský peníze lejou ty průmyslové společnosti a ty think tanky do toho, aby vlastně torpédovali tu myšlenku klimatické změny a hledají slabý místa, aby vlastně jako našli skulinu vždycky argumentační a tam vlastně do toho pálili. A jsou to úplně nepředstavitelné peníze. Jako to se vůbec nedává srovnávat s rozpočtem a neziskuje, kterou jsou tu klimatickou změnu zabývají. Takže jsou jako dneska knížky, které si můžete objednat a tam vám popíšou jako přesně, jaký byly praktiky, kdy se třeba zpochybnilo vliv kouření na rakovinu plic a na tady ty věci. A jak vlastně ty firmy dneska kopírují velmi přesně ty jako komunikační strategie z těchto času. Jo? Zase obrátím stránku, zase by se o tom mělo mluvit dlouho. Je to příliš ohrožující problém. Ten problém, jako když lidi čelí něčemu, co nemůžou úplně ovlivnit a co je může jako sežrat, tak vlastně mají tendenci k tomu strkat hlavu do písku. Je na to mraky výzkumu. Jo? Nemusí to být jenom to, že jakmile budete, já nevím, co vykašlávat krev nebo čůrat krev, takže radši nepůjdete k doktoru, aby se nezjistilo, co vám vlastně je. Ale, anebo pokud budete mít pocit, že manželka zůstává moc dlouho někde jako venku se psem a vrací se v zvláště rozjařené náladě, tak nebudete zkoumat, jako co zatím je. To jsou všechno ty vytěsňovací mechanismy. Ale opravdu se to týká i právě environmentálních věcí. Jsou prostě studie, které vám třeba fascinujícím způsobem ukazují, jak studenti v Kalifornii v 86. po té, co byly obrovský zemětřesení v Mexiku, tak studenti, kteří bydleli v rámci kampusu v nejhůř staticky zajištěných budovách, tak nejméně sledovali zpravodajství o tom, jestli to zemětřesení na Kalifornii uhodí nebo ne. Čím horší byla statika těch budov, kterých bydleli, tím méně tomu věnovali pozornosti. Jo, přitom by to zase ty nejohroženější. Někdy se mluví o takzvaném risk shadow, risk perception shadow, což znamená vlastně takový to pod svícemi největší tma, že když děláte třeba průzkumy, jak se lidi cítí ohrožený různýma haváriema v nějakých průmyslových provozech, třeba u nějakých chemiček nebo u jaderných elektráren, tak zjistíte, že lidi, kteří bydlejí 50-100 km od toho průmyslového provozu, se bojí toho průmyslového provozu víc, než lidi, co bydlejí bezprostředním okolí. Jo, že vlastně jako být takhle vystavený té hrozbě, lidi vede k tomu, že se na to adaptují a že to vlastně jako předtím zavírají oči. Takže zase o to, a mimochodem ještě dám jeden příklad k tomuhle, že třeba když se dělají potom výzkumy mezi demokratama a republikánama v Americe, tak to souvisí mimochodem s tím spolitizováním toho tématu, tak se ukazuje, že čím vzdělanější jsou demokrati, tak tím víc věří tomu, že klimatická změna je problém, a čím vzdělanější jsou republikáni, čím mají vyšší vzdělání, tak tím víc to popírají. Jo? To znamená, to není jako všechny vzděláme, dopředu všem vysokoškolský vzdělání, je to prostě problém. Tak a posunu se rychle dál, dalo by se ještě mluvit o tom, že to příliš neodpovídá našemu obrazu světa. Že věci, které se nám prostě nehodí v tom obrázku světa do krámu, nehodí se to do vaší představy idylického důchodu s vnoučatama, nehodí se to do vaší představy toho, jak vychováváte šťastné děti prostě na bezproblémovém světě a tak dále, takže tady ty věci neradi vidíme a vlastně velmi selektivně si vybíráme ty informace, které se nám hodí. Teďka to vidíme všichni v přímém přenosu, kdo chce věřit, že Babiš je monstrum, který je schopný zneužívat úplně všechno, včetně vlastních dětí, tak už má jako absolutně nespochybnitelné důkazy, že ta kauza poslední svědčí proti němu, kdo naopak má pocit, že Babiš je chudák, proti kterému všichni jdou a všichni ho všude pro nás sledují absolutně neférově, podpásově a ještě toho zneužívají děti, tak má taky důkazy. Jo? Každý si z toho vybral to, co potřeboval a má ten svůj obrázek světa a vlastně s tím klimatem je to stejný. Jo, stačí napadne sníh a najednou vám začnou všichni klimaskeptici jásat, jak teda vidíme, že klimatická změna je hloupost. A poslední věc se týká toho, jak jsem o tom mluvil u toho zdraví. Když vy cvičíte, když vy se zdravě jíte, tak opravdu ty profity jdou za váma. Tady u toho je opravdu problém, že můžete se snažit, můžete prostě žít v pastoušce, netopit si, všechno si vypěstovat na vlastní zahrádce, nevítat a tak dál. A stejně vám to nedá vůbec žádnou jistotu, že se vám klimatická změna vyhne. Jo? Vůbec. Jo? To znamená, jako není to zásluhová záležitost. A vlastně z tohohle hlediska je to nastavení strašně demotivačně, by řekl psycholog. Jo, že vlastně jako je to pro nás jako přesvědčený altruisty, co jsme zvyklí jako dělat pro svět dobrý věci, ale to není jako chlebíček pro každý segment společnosti. Tohle není jako věc, kde bychom mohli čekat, že 100% lidí bude altruistický. To věřili komunisti a úplně to nefungovalo. Jo? Takže prostě tohle je další problém. Tak, děkuju. Já se Honzi zeptám, nemáš aspoň jednu optimistickou větu k tomuhle tomu, že já z toho jsem skoro
jaksi jako jeden nejmenovaný vysoce postavený úředník ministerstva životního prostředí prohlásil, no poté, co jsem si přečetl tu zprávu IPCC 1,5%, teďka to, co bylo na září, tak mě to uklidnilo. Mm-hmm. Vidím, že už je to úplně v pytli a že už se nedá nic dělat. Jo, a to, co říkáš ty, tak jestli z toho máš nějaké takové, že by se přeci jenom jako, co teda bychom měli dělat? Možná si tady povídáme zase úplně zbytečně. Já to rád řeknu, ale možná bych dal třeba prostor dalším kolegům. Já to mám jako ten další vstup. Dobře, dobře, bez vás. Jo, takže můžu jako... Bez vás. Tak jo, tak to uděláme jako kolo. Dobrý nápad. Jirko, můžu? Dobrý den, já jsem přemýšlel o tom, co bych vám tady ke změně klimatu řekl. Protože já se změnou klimatu zabývám v podstatě každé profesní kariéře už asi 20 let. Kvůli tomu jsem šel studovat obor, který jsem studoval ten životní prostředí, protože v té době se objevil něco jako termín globální oteplování a mě to hrozně zajímalo, takže místo toho, když jsem šel studovat biologii a chemii, tak jsem se rozhodl, že půjdu studovat ochranu životního prostředí, protože mě ten problém jako zaujal. A co mě na tom problému zaujalo nejvíc, je ta komplexita toho problému. A to je právě důvod, proč ta paralela, kterou tady právě Jirka nastínil s těma ozonovými, s tou ozonovou vrstvou, skleníkovými plyny a zároveň skleníkovými plynama, úplně nefunguje, protože tam se jednalo o výměnu jednoho typu plynu za jiný. A tady se v případě změny klimatu se jedná vlastně o aktivity, které jsou vlastní v podstatě každé činnosti, kterou lidi dělají. Změna klimatu je způsobována zemědělstvím, změna klimatu je způsobovaná energetikou, změna klimatu je způsobovaná dopravou, změna klimatu je způsobovaná odpadovým hospodářstvím. V podstatě cokoliv si řeknete, že děláte, tak nějakým způsobem přispívá ke změně klimatu. A můžete to dělat jiným způsobem a ten příspěvek třeba bude menší, ale vždycky nějaký bude, to je první problém. A druhý problém je, že vlastně, abyste tohleto změnili, tak musíte změnit ne jednu věc, ne vyměnit prostě žárovku nebo vyměnit teda freony za perfluorované uhlovodíky a musíte změnit v podstatě celý systém. Takže to mě na tom jako zajímalo a zaujalo, protože je to prostě extrémně komplexní věc. Ne komplikovaná, komplexní. A nebudu se pouštět do toho, jak je rozdíl mezi komplikovaná a komplexní, ale v podstatě nejde to vyřešit trojčlenkou. A za těch 20 let, jak se tou změnou klimatu zabývám, já se zabývám hlavně věcmi, co se týkají vlastně toho, o čem se do jisté míry ještě ve světě stále vede disputace, a to je to zavinění tou lidskou činností. To znamená, já se zabývám emisemi skleníkových plynů jako takovým. Já nejsem klimatolog, to je tady kolega napravo, a nejsem ani ekonom, nebo sociolog, nebo společenský vědec, co jsou kolegové nalevo. Mě zajímají věci, které se týkají vlastně toho, jak ty emise vznikají, kolik jich je a tak dále, z jakých činností vznikají. A tady byla docela zajímavý sledovat změnu diskurzu za těch, řekněme, 20 let, kdy vlastně na začátku té mojí kariéry se hodně hovořilo o mitigaci. A bylo to celé zaměřené na to, že my tu změnu klimatu zpomalíme. My to určitě zvládneme, máme Kyotský protokol, snížíme emise o 5,2% do roku 2012 a bude to jako dobrý. A postupem času, jak jsme se blížili tomu roku 2012, tak se ukazovalo, že za první 5,5% nebo 5,2% samozřejmě na globální úrovni je málo. A druhá věc, ukazovalo se, že vlastně se nám vůbec nedaří tu změnu klimatu zpomalovat. Ta změna klimatu postupovala intenzivněji a rychleji, než jsme si mysleli. Emise dolů nešly, naopak stoupaly dokonce mnohem víc, než se předpokládalo. A najednou se do toho sociálního diskurzu, a který se zase posléze začíná promítat třeba do financování vědy a do výzkumných programů, začíná postupně dostávat slovo adaptace. Jinými slovy, tak jako jo, budeme se snažit tu změnu klimatu zpomalit, a jak jsme se možná mohli začít přizpůsobovat, že jo? Protože co kdyby se to náhodou podařilo. A vlastně tenhle ten diskurs je tady už řekněme takových nějakých 10 let, kdy vlastně od mitigace se postupně přesouvá na druhou kolej. Vždycky jsou nějaký ty copy a konference of the parties a nebo něco. Tak se o těch mitigacích začne znova mluvit a máme tady fungující EU ETS a obchodujeme emise a snažíme se opravdu snižovat.
Ale realita je taková, že z mého pohledu ten diskurs se posunul k tomu, že nějaká změna klimatu stejně bude. Ať už se oteplí o 1,5 stupně nebo o 3 stupně. A vlastně měli bychom se na to začít připravovat a měli bychom se začít adaptovat. A protože ta adaptace už se řeší nějakou dobu, tak já začínám cítit, protože jedna z věcí, kterou se také zabýváme, sledování slabých signálů, jak ten diskurs, aspoň v některých částech třeba společnosti, se začíná posunout ještě od té adaptace dál a začíná se mluvit o climate hackingu, climate engineeringu nebo geoengineeringu. Jinými slovy, pokusíme se nějakým aktivním způsobem to klima ovlivnit. Ne tak, že bychom změnili modus našeho chování, to určitě ne, ale změníme ho tak, že uděláme něco, pokud možno nějakou technologický hotfix. No. Zajímavý článek třeba byl od Paula Krucena, což je, možná víte, právě laureát Nobelovy ceny za právě ozonovou díru, nebo respektive chemismus ozonový testy 1 ze 3. A ten vlastně spočítal, kolik by bylo třeba injektovat do stratosféry prostě síranových částic, kolik by to bylo energie, kolik by to stálo. A došel jako k nehezkým závěrům v tom smyslu, že by to nebylo až tak drahý a bylo by to reálně uskutečnitelné. A ten chladící efekt, který mu on tam říkal, ten Mount Pinatubo efekt, by vlastně asi jako fungovat mohl. Samozřejmě on neřešil, a to už potom řešili jiní, jaký by byly ty sekundární dopady tady té politiky nebo tady toho jako engineeringu, ale vlastně řekl, že je to možný. A samozřejmě diskutuje tam i ten morální hazard, který tímhle tím vzniká. Protože když lidem dáte možnost, víte, buď to změníte všechny možné věci, co děláte ve svém životě, anebo my tady možná vymyslíme něco riskantního, ale co by nám mohlo pomoct. Tak tím vytváříte samozřejmě obrovský prostor pro neakci. A tím se dostávám třeba k věcem, které jsou teď relevantní, jak říkala tady právě kolegyně Kárníková, tak Evropská komise teď schvaluje vlastně to nastavení té ekonomiky do roku 2050, tuším to je, vlastně, abychom nedosáhli oteplení nad nějakým 1,5 stupně. Nebo... A mně se tady dostalo takové déjà vu, protože my jsme, nebo já a ještě někteří moji kolegové z centra od nás, jestli si vzpomínáte, byla tady něco, čemu se říkalo Pačesova komise pro dlouhodobý výhled české energetiky. A ta komise měla ustavit nějaký výhled energetiky, myslím, do roku 2030 nebo do roku 2050. A vlastně na to, aby to mohla udělat, tak si objednala asi 10 podkladových studií, počínaje ekonomikou, konče právě, že se nás zeptali, tak o kolik bychom měli snížit emise, když bychom chtěli zachovat ekvivalentně hladinu CO2 na 450, 550, 650 ppm, a který vlastně korespondují s těma scénářema toho oteplení. No a my jsme jako na to sedli, nebyla to věc, kterou bychom počítali úplně jako sami, my jsme vycházeli z nějakých studií a tam hrozně záleží, jakým způsobem tohleto snížení se alokuje mezi jednotlivé státy světa, jestli se domluvíme, že každý dostane příděl na osobu nebo na jednotku HDP, nebo se to udělá nějak jinak. A v zásadě propočítali jsme 5 možných scénářů a vyšlo nám, že aby teda Česká republika, když by participovala v jedné nebo v druhém scénáři, tak v podstatě o nějakých 85 až 95% snížit stávající stav emisí, teda respektive stav oproti roku 1990. Tak, no a ta komise na to jako koukala, že jo, a říkala, to je jako hezký, nikdo v podstatě nespochybňoval ty výpočty, které byly založeny prostě na nějakých klimatických modelech, ale v podstatě názor z hospodářské komory byl, to je moc, to nezvládne. A v ten okamžik to vlastně přestává být otázka třeba pro vědce nebo pro klimatologii a potom je to teda otázka teda pro ty politiky říct, tak kolik teda zvládneme, kolik je jako akceptovatelný. A mě totiž tady na té diskuzi velmi často vadí to, třeba i dneska na tom foru pro udržitelný rozvoj to hodně zaznělo, že klimatologové mají něco dělat. Klimatologové jsou vědci, kteří mají znalosti o klimatickém systému. Nejsou to politici, nejsou to sociální věci a jediné, co můžou dělat, je to správně spočítat, dobře to zkomunikovat a informovat tak, aby se ta informace dostala dál na nějaký, ale není jejich úkol jako zabránit změně klimatu, oni ji zkoumat. No, to už je potom věc spíš těch, řekněme, sociálních věců, kteří můžou říct, jak to komunikovat, aby to
šlo dál a teď politických, jak je to politicky zkousnutelné. Není to teda věc klimatologů, se jim kolegů zastává. A ještě jenom trošku taková reminiscence z nějakého našeho výzkumu, co jsme dělali na hodnocení externích nákladů, tady bych navázal právě, co říkal Honza Kreislantl, a to je vlastně ta vzdálenost těch dopadů a ta distance těch vlastně dopadů v čase. A my jsme počítali prostě, jak vlastně ty dopady v čase mají efekt na současnou populaci a v ekonomii se používá vlastně něco jako opak úrokové sazby, ta diskontní míra. A v okamžiku, kdy vy něco začnete diskontovat, bez ohledu na to, jak nízkou diskontní sazbou, na vzdálenost změny klimatu, to znamená horizont 50 až 100 let, tak veškerý dopady vám ta stávající klasická ekonomie redukuje v podstatě na nulu. Protože ty dopady pro současného člověka, který nastanou za 50 nebo 100 let, nemají smysl. To je stejný, jak říkal Honza, prostě to zdraví, to máte stejný u kuřáků, který ví velmi dobře, že na konci života budou žít o 3 až 5 let míň, ale ve 20 letech je vám to jedno. 65 už ne tak. No. A my, jak se prostě postupně blížíme tomu horizontu, jak dneska zaznělo v těch katolicích, že teda čas vypršel, tak začínají být ta diskontní míra se začíná zvyšovat a třeba ten vliv na ty dopady, teda ten vliv těch dopadů na tu naší akci nebo inakci bude vyšší. Tak já děkuju Mirkovi, myslím, že... Já teďka právě budu trošku proti klimatologům, nebo ne proti klimatologům, ale tady opravdu ten výzkum běží a myslím, že běží velice dobře a běží stejně jako v ostatních vědních oborech. Ale právě pořád se to zpochybňuje, takže se stále víc a víc financují další klimatologické výzkumy, i když ty výsledky už 10 let hovoří naprosto jednoznačně. Jo? A je to zajímavé, že vlastně při tomto financují i ty politici nějakým způsobem, teda ne zrovna ten Trump, teda tam je to jako trošku horší. Ale i za toho Trumpa teďka vyšla teda ta zpráva vlastně těch amerických klimatologů, který ukazují jasně, ale to právě vydal teda Sašovi slovo k tomu, že myslím si, že on je to povolený, co by nám k tomu něco říct. Tak dobrý večer ještě jednou všem. Jak jsem se tak díval na složení poslucháčů, nebo teda zúčastnění, tak mě trošku mrzí, že tu není víc mladých lidí, ale zase druhá věc je, že je trošku někde víc, někde jinde, k tomu se třeba dostaneme. Takže je to hlavně problém mladých lidí, jak mě těch starších, teda přivší určitě samozřejmě. Já se pokusím reflektovat, co tu už odznělo, a pak teda říct něco, co možná neodznělo a je relevantní. Byla tu věc, že v souvislosti s adaptací, že vlastně lidské společnosti mají jenom určité limitující možnosti nebo schopnosti se adaptovat na změnu, že ta příroda to zvládne. Jenom bych poukázal na to, že ne tak dávno, v podstatě před několika dní, vyšla studie zabývající se důsledky změny klimatu, která konstatuje, že při globálním oteplení v průměru 5 až 6 stupňů, což není naprosto nereálný a blíží se to tomu business as usual, tak může vymřít většina rostlinných a živočišních druhů na planetě. Čili ten pohled toho, že tu až tolik škod na té zemi nezanecháme, tak je, řekl bych, trošku antropocentrický a možná v něčem optimistický, čili není to úplně pravda. A další věc je, že i při oteplení do 1,5 stupně, což je ten nejoptimističtější a ten nejméně realistický zatím, tak i v tom případě je vyhnutí možno 70 až 90% všech korálů v oceánech. A korály můžeme přirovnat k ekosystému, které plní roli tropických lesů na souši. Čili již nyní zažíváme vlastně počátky masového vymírání, které se bude zřejmě zrychlovat o to víc, o co méně se nám bude dařit omezovat emise. Čili ta příroda má omezené možnosti se přizpůsobovat změně klimatu. A pak to odznělo to, že když je třeba vedro, nebo sucho, nebo třeba hoří požáry, jak se tomu stalo v Kalifornii nedávno, takže se o tom víc mluví, se o tom píše a lidi jsou responzivnější, jsou citlivější na to, aby přijali fakta, které třeba říkají klimatologové nebo další věci, tak existuje skupina nebo organizace Media Matters, která vlastně mapuje to, jak se informuje o změně klimatu.
tak ty zprávy říkají, že situace, kdy byla v průběhu leta ve Spojených státech prakticky rekordní vlna veder a extrémních teplot, tak zhruba asi 4% nebo 5% článků o vlnách veder v mainstreamových médiách zmiňovala spojitost změny klimatu, čili zanedbatelné množství. A to samé se stalo v případě vlastně nedávných požárů ve Spojených státech. Asi 4% všech článků, které se věnovaly popisům těch úmrtí a těch požárů, tak zmínila vůbec nějakou spojitost se změnou klimatu, čili lidi stále vůbec nemají to propojení, že souvisí to, nesouvisí to, možná ne, ale prostě nepíše se o tom ani v těch situacích, které jsou opravdu tak extrémní, že ten vliv změny klimatu je tam naprosto zjevný. Tolik těm médiím. Ještě možná, co neoznělo, kolega vlastně zmiňoval ten problém s lidma, proč to nějakým způsobem nechceme řešit. Tak bych tady ještě připomněl, abych se teda ještě vrátil k té zprávě klimatologů ze Spojených států, tak vyšla v den, kdy ve Spojených státech zároveň probíhal takzvaný Black Friday, černý pátek, tak to asi všichni víte, co to je, ten probíhá už i tady, k radosti všech lidí. Takže ta zpráva prakticky byla víceméně totálně ignorována, výjima samozřejmě nějakých pár rozhovorů třeba na CNN a tak dále, ale myslím si, že ty priority lidí byly poněkud jinde. Co se týká těch možných řešení, jenom fakt jedna věc, zase o tom se dá mluvit hodiny, William Nordhaus, ekonom, který dostal taky možná víte nedávno Nobelovu cenu právě za modelování ekonomických aspektů změny klimatu, tak on vlastně uvádí, nejenom on, ale prostě ty ekonomické analýzy ukazují, že od roku 2020 by měla být cena, průměrná cena jedné tuny oxidu uhličitého spoplatněna na úrovni $250 a postupně by ta cena se měla zvyšovat, aby se to oteplení nepřekročilo ani 2 stupňů. V současnosti, jak možná tak víte, tak krom toho, že teda se většinou dotují ty fosilní zdroje, tak existuje nějaké obchodování s emisema a některé státy zavádějí uhlíkové daně, ale ty představují zlomek toho, co je potřeba. Jo, čili se to pohybuje na úrovni pár dolarů, možná několik desítek, nejvyšší uhlíkovou daň, myslím, má Švédsko, jo, na světě. Dokonce i Polsko má uhlíkovou daň, no, jenomže se pohybuje na úrovni 1 dolaru za tunu celou, nebo 1 euro, čili je to v podstatě směšný proti tomu, co je potřeba. No, čili to je takový ten ekonomický pohled. No a tím se vracíme k té povaze lidí. To znamená, proč se tomu vyhýbáme. No, kdo by vám, řekněme, průměrná uhlíková stopa průměrného Čecha je asi nějakých 10-12 tun CO2 za rok. Čili když máte 4členou rodinu, je to nějakých 40 tun CO2 a teď si spočítáte, kolik by stálo za rok zvýšení nákladu, pokud by průměrná uhlíková daň byla, dejme tomu, těch 200 euro na rok. Čili 200x 40, to je 8 tisíc euro, to je kolik? To je nějakých 200 tisíc, 250 tisíc českých korun roční, zvýšené roční výdaje jenom za tu uhlíkovou daň. Samozřejmě lidé s nižší spotřebou vyplatili ročně míň, jsou lidé, co mají třeba 100 tun za rok, že ti, co lítají hodně, možná mají 200, 500 a tak dále. Čili čím je člověk bohatší, tím by víc platil, ale nikdo nechce platit nějaké horentní sumy za nějaké potenciální řešení. To je součást lidské přirozenosti a souvisí to s tím, že málo kdo se potěší, když mu klesne plat a málo kdo se nepotěší, když mu zvýší plat. Že? Čili to je taky hodně těžké, jak se k tomu postavit, možná k tomu diskuzi přijdeme. Podle mě jako řešení je jenom to, že si musíme počkat na nějakou další krizi, aby ty emise opravdu klesly. No a založil bych to, řekněme, něčím pozitivnějším, když považuji optimismus za součást problému. Pokud někteří nebo většina z vás bude třeba za 20, 30, 40 let, tak ten výsledný stav světa nebude v důsledku pesimistů, jak jsou občas říkají pesimisti, no víte, všechno kazíte a tak. Nás moc není. Já se počítám mezi pesimistů. Skutečného pesimistu potkáte velmi těžko, vždycky to nakonec zakončí, ale tak třeba ne, nakonec to bude dobrý. Tak ten výsledný stav světa opravdu je výsledkem optimistů. No, většina lidí jsou optimisté, takže pokud něco nevyjde, tak to nebude chyba pesimistů. Ti toho moc neovlivňují. Do politiky nechodí pesimisti. No, ti se tam prostě nedostanou ani o to většinou nestojí.
A co bych teda dokončil tím optimistickým, ještě třeba před pár měsíci se mně zdalo, že neexistuje nic pozitivního, tak v současnosti velmi pozitivně vnímám právě aktivitu mladých lidí, kterou iniciovala jedna mladá Švédka, na co se k tomu dostaneme, která vlastně aktivně protestuje proti současné nečinnosti světových politiků. A poměrně hodně lidí se k ní přidává v Austrálii, v Kanadě, v Čechách, na Slovensku se také organizují skupiny mladých lidí, tak to je to, co jsem říkal na začátku, že by i tu mohlo být z těch mladých lidí, ale zase se třeba aktivizují někde jinde. Tak tolik asi na úvod, děkuji. Tak já děkuji. Mám jenom poznámku k těm požárům v té Kalifornii, tam to přece pan prezident Trump vysvětlil jasně. Problém tam je, že nehrabou jako zem v té Kalifornii. On to vysvětlil, můžete si dát na internet Rick DeForest a najdete k tomu krásné obrázky. A že mu to poradil finský prezident, tady se ptali finského prezidenta, jak mu to teda radil, říkal, já jsem mu nic takového neříkal, já jsem mu říkal, že my máme dobrý systém protipožárních hlídek a podobně v tom Finsku. A ve Finsku máme teda jehličnatý list, ne obrác, jo, tak je to tak. Jehličnatý a v té Kalifornii je to úplně o něčem jiným, ale i takovéhle vysvětlení se dají najít. A to, co ještě Saša říkal k tomu, k té mládeži, tam jsou, teďka jsou velké stávky v Austrálii právě vlastně, ale ještě jedna velmi zajímavá akce a to je asi 20 lidí mladých v Americe, kteří žalují vlastně federální vládu u nejvyššího soudu pro nečinnost v rámci globálního oteplování. A tam je to tak, že ta americká vláda dělá všechny možné obstrukce, aby to vůbec k tomu soudu nedošlo. A ten soud tím to vždycky schodí, ale je to, myslím, velice zajímavá kauza. Tak a já ještě uvedu posledního řečníka, kterého zde tolik neuvádím jako ředitele informačního centra OSN, ale uvádím ho tady jako bývalého novináře, protože jsem zkoušel několik současných novinářů, kteří o globálním oteplování píšou dobře. A všichni nějak odmítli tady říkat něco o tom, proč ti novináři vlastně teda ovlivňují to takhle divně. Já jsem viděl jenom nějaké statistiky, že CNN, která je celkem solidní stanice, tak kolem toho globálního oteplování píše, nebo vysílá pravdivě asi ze 70-80%. A taková ta americká nová Fox, tak tam je 30% správně o tom globálním oteplování. Takže Michal Brožer. Dobré odpoledne. Je právě trochu zklamu, já jsem se v životě dělal docela hodně věcí, ale ta novinařina se ještě úplně nepodařila. Tak já se ale já tě zachráním ještě, Moje práce pro Spojené národy se týká hodně komunikování. Komunikování nejen teda problematiky změny klimatu, ale vůbec globálních témat. Takže mě to téma vlastně komunikace vůbec i tohoto problému je docela blízký, takže doufám, že se k tomu i dostanu, byť asi tady žádný velký vědecký rozbor neudělal. Na mě vyšla řada jako na posledního a myslím si, že přestože je to opravdu velký, široký, komplexní problém, který se týká prakticky téměř všech oblastí lidské činnosti. Tak já si myslím, že kolegové tady víceméně to nejpodstatnější už řekli. Já si totiž myslím, že si zase nesmíme namlouvat, že ta změna klimatu je jenom takhle komplikovaná. Totiž to základní je v podstatě to, co tam, kam jsme se dostali, už je z mého pohledu relativně jednoduché. A já si myslím, že vlastně ta otázka dneska už nestojí, jestli vůbec máme něco dělat. Už si myslím, že se dlouho, možná minimálně těch posledních 20, ne-li 30 let, bude ta otázka, jestli vůbec se má něco dělat. Jestli teda ty mitigace a potom ty adaptace, to jsou to zase ty mitigace a další kosmické a mluví, jaké přístupy.
Myslím, že už otázka dneska ani nestojí, co konkrétně udělat, ale spíš jak rychle to udělat. A tím vlastně se dostáváme i do toho, řekněme, spíš mediálního diskurzu. Protože ten vědec je samozřejmě hodně sofistikovaný. Tam vlastně do toho vědeckého diskurzu můžeme my jako nevědci vstupovat, řekněme, jenom do určité míry, ale do toho společenského diskurzu, do toho můžeme vstupovat všichni. A tam si myslím, že zatím nevidím, byť u některých těch médií se začíná projevovat, že skutečně se začínají uvědomovat, že ten čas je strašně krátký. Vlastně toho času je opravdu pár desítek let, kdy se ty věci můžou tak nevratným způsobem změnit. A možná, já si myslím, že by se lidstva dotklo zcela jistě, ale zcela určitě bychom během těch pár příštích desítek let v podstatě ten ekosystém planety víceméně úplně spláchli někam do ztracena. Takže já se pokusím spíš být trošku aktivistický. Já se za to úplně nestydím. Já myslím, že Saša Ač je vědec a přesto se za, řekněme, aktivismus dobrým smyslu slova taky moc nestydí. Myslím, že se za to nestydí ani už tady na začátku zmíněný šéf OSN Antonio Guterres, který ho tady zmiňoval Bedřich Moldan. A já bych vás možná, protože já jsem přemýšlel, co ještě do této diskuze předat. A já si myslím, že bychom fakt se měli ještě zamýšlet nad tím, co každý z nás teďka může udělat. Jak to posunout dál? Jedna otázka je samozřejmě, že všichni si můžeme začít zamýšlet nad tím, co my vlastně sami, že jestli si koupíme to kolo a budeme jezdit na kole místo toho a jestli budeme jíst méně masa. To je všechno hezké. Já s tím souzním a myslím si, že je dobrý ty příklady ukazovat, je dobrý i třeba se o tom bavit s lidma, psát o tom, říkat o tom dětem. Vždyť si nemyslím, že, a to se vám vždycky vrátí od těch, a ne od těch pesimistů, ale spíš od těch popíračů, který vám řekne, že to vůbec nemá smysl. Když se nad tím, co každý jako jednotlivec můžeme udělat, zamyslíme, tak de facto asi fakt můžeme dostat k tomu, že moje kolo na změně klimatu nemůže změnit vůbec nic. Přesto si myslím, že ten začátek, pokud to má být dostatečně rychlé, musí začít přesně na této úrovni. Protože v tu chvíli, kdy já sám sobě jsem schopen říct, co můžu dělat jinak, a nemusí to být zrovna to, že začnu žít úplně, řekněme, život, který mě omezuje. Spíš jde o to vytáhnout si ty podstatní věci, ale začít se podle toho chovat třeba i odborně a politicky. Jo, někdo prostě tak, že si zvolí určitý druh podnikání, někdo zase určitý druh výzkumu, určitý druh studia mladí lidi. A především, že se tak začne chovat jako voliči. Tam si myslím, že zatím máme v podstatě nulovou šanci ty věci zásadním způsobem ovlivňovat. Je fakt, že poslední roky se objevuje otázka změny klimatu, pokud se teďka bavíme o českém prostředí, které nám všem je nejbližší, se začíná objevovat nejenom sucho, začíná se objevovat i otázka změny klimatu. Ale přijdete na to, že to je v podstatě otázka, která téměř nic nemůže ve vašem rozhodování ovlivnit, protože toho, co se týká opravdu změny klimatu jako takové, tak je v těch volebních programech zatím v podstatě nyní. Já osobně si myslím a znova si budu držet, řekněme, tu lehce aktivistickou linii. Já si myslím, že nebude pravděpodobně trvat úplně dlouho. A otázky spojené se změnou klimatu můžou a doufám, že i budou rozhodovat volby. Doufám. Uvidíme. Jo, třeba, ale ono to může být jako všude. Ale já bych přece jenom ještě se vrátil. Prosím vás, víte, kolik v Praze získali zelení v volbách? 0,7%. No, a ta metropolitní plán, to je hodně. Jo, metropolitní plán má maximum devastace Prahy. To dělali po vedení kolejnickým, tak jako... Zkusíme ještě
K tématu ne. K tomu... Ještě hned skončit. Ale můžeme zkoušet. Já jsem jenom chtěla říct, že právě, já jsem teda teďka místostarostka, byla jsem zastupitelka, v létě jsem měla velkou kampaň s občany a i jsem sledovala ty média. Je teda pravda, že to nešlo opravdu až k tomu uhlíku. To jako úplně ne, ale v létě bylo jeden, skoro v každej, dokonce i v Babišovej, protože nám do tiskovýho chodějí všechny, byl prostě článek o té adaptaci. Jo, takže já si myslím, jestli prostě, že u nás, jako, ale není to úplně spojený, prostě není řečeno s čím ta změna, to tam není ten důsledek. Nicméně to, že se má adaptovat, to si myslím, že novináři jasně, naši, to zase musím opravdu pochválit, jasně o tom psali. A tady občané v Praze na to jednoznačně prostě zeleň, prostě dešť, já nevím, voda, tohle. Prostě to sucho a tohle jako úplně zafungovat. Já musím říct, že jako to není úplně tak pravda a oni to sice neměli zelený, ale Piráti, pro který já jsem třeba psala program, který byl takhle jednoznačně adaptace na klimatickou změnu, stál Plamínková adaptace hlavního města Prahy, to tam je. Akorát, že prostě teď jde o tu realizaci. Takže jo, u nás třeba na 12 se zvolili lidi, většinově strany, které tohle měly, tohle to měli v tom komunále, který to měli v programu. Dobře, já vlastně bych tomu dodal jediný, že vůbec nemám žádný problém s adaptací. Na druhou stranu, kde je teďka ta základní otázka změny klimatu? Podle mého názoru je to otázka oteplení. A to konkrétně do konce tohoto století v porovnání s tou preindustriální dobou. A tady teďka se bavíme o tom, jestli se nám to podaří do těch 2 stupňů lépe do toho 1,5 stupně Celsia. Jsou tací a tady se koukám hned na Sašu, který si myslí, že ten 1,5 stupně Celsia už v podstatě není možný. A možná má pravdu. Přesto si myslím, že ta urgence toho je v podstatě, co se udělá s emisema, jak rychle, abychom to oteplení udrželi do konce století na této úrovni. A já si tady dovolím v podstatě velmi stručně ve 4 bodech shrnout to, co říkal Antonio Guterres teďka v Katovicích. A myslím si, že to důležité je z jednoho prostého důvodu. Že to mířil na celý svět. Ono se totiž jinak nejde. My si tady teďka můžeme vést tu nejlepší diskuzi, jakou můžeme mít. A Evropa více méně se tak různě pohybuje v těch lepších horních patrech. Nicméně tu diskuzi musím zasáhnout všechny. To je vlastně další alfa omega celého toho posunu. Takže já ty 4 body, a budu opravdu velice stručný tady, řeknu, a nebude na tom asi nic, co vás ohromí. Nicméně ta první věc je, že ty akce, která už nějakým způsobem probíhá, potřebujeme podstatným záhadným si být mnohem ambicioznější. Musí jít mnohem dál, než teďka vlastně jsme schopni a ochotní už třeba tím, čemu se státy zavázaly v tom prvním kole, řekněme, té pařížské dohody, takže musíme jít vlastně nad rámec toho. Takže vlastně ani tohle se nebojím říct, byť znova to může znít aktivisticky, že už se opravdu bavíme na úrovni otázka existence a neexistence civilizace. I to ten Guterres tam zmiňoval. Vrátím se ještě k té fotce, kterou jsem Jirka dal na začátku. Toho Berlína, to je v podstatě snímek, který je starý možná 5, možná 10 let, já nevím, jak je to stará fotka. A je v podstatě pořád stejně pravdivá, jako byla tehdy, což je další absurdita. My vidíme, co se kolem nás děje a přesto to dá vyjíždět. Mluvím moc rychle. Právě bych chtěl mluvit tohle do něj, protože jsem myslel, že by to moc křičelo. Mluvíme o snižování emisí skleníkových plynů a je to obrovský úkol, protože to musíme udělat úplně všude na světě. A to, ten pokles by měl být během příštích 20, 22 let, řeknu do roku 2030, o 45% oproti úrovni z roku 2010 a do roku 2050 na čistou nulu. To si myslím, že zatím nikomu z nás vůbec nedochází, že v roce 2050 musíme být na 0 emisí skleníkových plynů. Což myslím, že v tuto chvíli je v podstatě sci-fi. Jo. Druhá věc, kterou Guterres zmiňoval, je potřeba implementačního plánu. A o tom jsou Katovice. V
Katovicích se teďka základní úkol katolické konference je dohodnout se na implementaci Pařížské dohody. To znamená, my máme solidní plán, ale ten plán je postaven na tom, že se bude nějakým způsobem implementovat, protože nešlo uzavřít dohodu v roce 2015, která by nám zaručila, abychom udrželi to oteplení v těch mezích, na kterých jsme se dohodli, protože všechny státy uznali, ano, potřebujeme mít do 2 stupňů Celsia, ale teďka už dokonce si tak všechny tak uvědomují, že ty 2 stupně nemusí být tak bezpečný. Ale my potřebujeme ten implementační plán, jakým způsobem budeme ty ambice vlastně zpřísňovat. Jo. To vlastně zatím, tady Jiří tady zmiňoval, že to mají Američané teďka na těch 5 stupňů a tak dále. Je to teda hrozně velká teorie, jo, protože tady se nemůže oteplit v Americe víc než v Evropě, že tady teďka samozřejmě takhle rozdíly jsou, ale nám jde teďka v podstatě o ten součet toho globálu, protože pokud se někde nějaké části to udělá dokonale a oteplíme se jenom maličko a ve zbytku světa to nebude tak dobrý, tak se to tak stejně nepomůže. Takže vlastně je to propojení. Financování. Bez dostatečného financování znamená, pokud ty státy neřeknou, jsme připraveni do toho nalít peníze. Problém, a teď to řeknou asi dost nediplomaticky, problém financování je dlouhé desítky let. No, my bychom to i dali, kdyby ty ostatní udělali něco jiného. V podstatě to znamená, čekáme vždycky na to, co udělá ten druhý. Nezačínáme sami sebou, a tady jsem mluvil i o tom osobním přístupu, tak i na úrovni státu se děje to samé. Čeká se na to, co udělají ti druzí, protože pokud udělám teďka tento krok, tak to bude chyba, která se mi může jednoho nevrátit. Ale myslím si, že tohle to se ukazuje jako v podstatě dlouhodobě neúčinná cesta. Poslední bod. Obhajitelnost, řekněme, té klimatické akce, hlavně teda řekněme z toho ekonomického hlediska, ale i ze sociálního, protože většina hlasů skeptických zní, to by bylo sice krásné, ale je to strašně drahé, je to nerealizovatelné, my na to nemáme, když to budeme dělat my, tak to pro nás bude ekonomicky nevýhodné a ty ostatní to dělat nebudou a potom se nás to vlastně dotkne. Před pár měsíci vyšla zpráva, která se jmenuje New Climate Economy Report. A podle té zprávy, na kterých se udělala teda mimo jiné Světová banka a další instituce, je pravděpodobný, že by ta dostatečná, ta potřebná klimatická akce, hlavně v té oblasti snižování skleníkových plynů, by během jenom příštích do toho roku 2030 vytvořila přibližně 65 milionů nových pracovních míst a znamenala by zisk ekonomický na úrovni asi 25 bilionů amerických dolarů proti tomu business as usual, který máme teď. A to je vlastně hrozně krátká doba, to je 12 let. A ten svůj vstup bych zakončil tím, už jsem teda o tom mluvil, že vlastně my se na tu věc musíme začít opravdu dívat tím globálním pohledem. Jo. My tady vlastně musíme dojít, a tam si myslím, že je i dobrý sázet na tu mladší generaci, byť si myslím, že asi se nás starších úplně nechtěl dotknout, ale myslím, že se tam správně sází na to, že jednak je to silná generace. Jo. Máte dneska těch lidí mladších 18 let je asi 2,5 miliardy. To znamená, pokud u nich ten zájem o to, tohle naše budoucnost, do tohle se pustíme, a u nich je ta pravděpodobnost, že něco začnou dělat jinak, větší než u nás, který jsme zaběhli těch kolejí, tak vlastně ten jejich potenciál vlastně tam může být poměrně silný. Myslím, že i ten tlak na to globální vědomí, na to globální svědomí, na tu globální odpovědnost, o které třeba mluvil už Václav Havel v minulosti, ale myslím, že to byla spíš jenom vždycky taková jako úvaha, a že jsme si to většina z nás poznamenali. Znamená, pokud se nebudeme vztahovat k tomu světu jako celku, tak si myslím, že ta reakce taky nebude dostatečně rychlá, protože zatím převládá na té mezinárodní scéně ten přístup hry začnou, jedeme na mezinárodní jednání, máme jasnou pozici, víme, čeho chceme dosáhnout, co chceme pro sebe vybojovat a
tam si to musím dosáhnout. Já tomu rozumím, já s tím nemám problém, ale myslím si, že nás to vlastně ty dlouhé roky drží trochu v šachu a proto se sází, a poslední poznámka ještě k tomu, jestli jste si všimli, na začátku konference v Katovicích vystoupil David Attenborough, známý hlavně svým hlasem z toho cyklu Planet Earth, myslím, že to říkám dobře. A vlastně myslím, že to byl docela vhodný člověk, který byl vybrán, že by na té katolické konferenci měl takzvaně zastupovat ten hlas nás, lidí, lidu světa. Myslím, že se na to velmi dobře hodil, my na to máme strašně dobrý odezvy na sociálních sítích, že to byla správně vybraná osobnost. On vlastně předával těm státníkům vzkaz v uvozovkách od lidí ze světa, který se průběhu asi dvou nebo tří týdnů před tou konferencí sbíral od lidí. A myslím si, že tohle to je i to, co by mohlo podnítit, doufám, tu mediální scénu, že vlastně ta komunikace vůči jednotlivcům, řekněme na tohleto komplikovaný globální téma, by se mělo posunout, že se ukazuje, že lidi ve svým podstatě jakoby, ty výrazné změny chtějí. Zatím, že politici na ty globální úrovni měli pocit, že se vlastně na to nemusí ohlížet, protože lidi mlčí. Na druhou stranu, pokud se jich nezeptáme, tak možná se to nikdy nedozvíme. Myslím si, že ten aktivní přístup k těm jednotlivcům, zeptat se jich, jestli jsou ochotní, co je pro ně důležitější, jestli prostě růst HDP nebo bezpečný zdroje pitné vody, tak si myslím, že se možná můžeme dozvědět trošku jiné věci a řekl bych, že to asi je ta největší šance teďka, aby ta reakce byla dostatečně rychlá. Děkuju. Já tady s dovolením udělám ještě takové druhé kolo. Mám tady jenom dvě drobné poznámky. To, že vlastně ty organismy mizí, až když jsem viděl takový vtip, tak mě to došlo, že opravdu tohleto člověk vidí. Dělám zálezny pro mládež v létě už 30 let. Jezdíme vždycky autobusem a vždycky jsme někam dojeli a jako člověk, aby ty řidiči si taky takhle byl to okno přední. Letos jsme byli v Dánsku, ten autobus má ještě větší do okna a za celou dobu ho nebylo potřeba mít, protože tam žádný ty mouchy nebyly. Jo. Opravdu to je úplně markantní rozdíl. A na druhou stranu, všechny ty organismy určitě nezahynou. Letos jsem teda byl poprvé v poušti, byli jsme v té poušti Namib, lezli jsme na dunu, nejvyšší duna na světě, 300 metrů, jeden dedy, a člověk vyleze nahoru, tam běhají svižníci, roste tam normálně nějaká ta pouštní tráva, jo. I tahle ta poušť, opravdu extrémní sypký písek, kde člověk, jsme šli tam pevně, jak jsme to prošlapávali, jak hlubočáku, tak opravdu tam je plno života. Jo? Takže ten, jako některé ty organismy tady přežijou, ale asi ne my. Ale vlastně Anička teďka řekla, že bychom měli udělat to druhé kolo, nebo že ona má ještě připravené. Já bych ještě zkusil jenom takový krátce teďka, že byste řekli, trošku, je vlastně ne, to bylo na Honzu, že máte to druhé kolo, co bychom teda, tady vidíme, že jsme ty starší lidi, teda pardon, omlouvám se některým teda, jo, ale co teda ještě můžeme udělat a co vidíte jako, že by mohlo být nejúčinnější? Jo, a pak dobře, paní doktorka Kubíková, dá mi slovo předem teda. No, prosím vás, já jsem tady jak vyslechala celý ten panel a naprosto jasné je a všem je to jasné, že stoupá obsah oxidu uhličitého, který se nedaří se to zastavit. Jsou různé iniciativy přemluvit lidi, aby nejezdili autem, aby méně topili, aby méně jedli, ale to je prostě ta společenská poptávka po tom komfortu je tak vysoká, že tohle to prostě bude naprosto neúčinné. Jo? Takže já nechápu, proč se tedy vlastně nepřechází
na z výrobu energií někde, kde nejsou emise, což je jaderná raderní elektrárny. O jaderných elektrárnách se v poslední době je tabu mluvit. Němci si je zakázali, teď těžejí víc povrchového uhlí a jsou tam obrovské demonstrace, lidi nechtějí dovolit, aby se ten těžební prostor rozšířil. U nás se rozšiřují těžební prostory na povrchový uhlí a jaderná energetika je tabu. To je podle mého názoru je to jediné, co to může do budoucna řešit. A přemlouvat lidi, aby nejezdili autem, no to je to auto, je pro každého jako jeho fetiš. A celý hospodářství tady v Evropě stojí na výrobě dalších aut. Všechna každá továrna se chlubí, kolik tisíc aut vyrobila za týden. Takže já se loučím. Že chceme jadernou elektrárnu, tady se pořád dohadujou o tom, jestli se bude stavět na rozhodně. Já si můžu něco k jaderné energetice, ono samozřejmě v průběhu toho životního cyklu jaderné elektrárny není uhlíkově neutrální. To je prostě takový, jako v průběhu té výroby samozřejmě ano, tam žádný jakoby náklady a emise skleníkových plynů nenastále, ale v průběhu provozu teda, jo, ale v průběhu stavby té elektrárny, tak ten upstream a downstream tajní technologie taky není úplně jako to. Já se přiznám, že jsem jako mírnej zastánci jaderné energetiky, pokud nám bude sloužit jako most k obnovitelným zdrojům. Bohužel, jako zatím se to neděje, takže takže bych tady v tom byl spíš jako opatrnější. Obnovitelné zdroje nám zatím pokryjí asi 5%. Já jenom krátce, samozřejmě ta diskuze vždycky se k tomu stočí, to jádro nám dává zhruba tolik, co ty obnovitelné zdroje a ta uhlíková stopa je velmi srovnatelná a opravdu to jádro, pokud už ta jedna elektrárna stojí, tak není opravdový důvod vypnout na místo vypnutí uhelné, pokud to jde, takže to si myslím, že je rozumný argument. Jenom k těm číslem, pokud bychom chtěli nahradit fosilní zdroje, většinu z nich jadernou energetikou, tak bychom v průběhu asi roku až roku a půl museli zdvojnásobit současnou kapacitu globálních jaderných elektráren, co nám na současnosti je asi 400-450 a toto bychom museli vlastně stavět tohle rychlosti každé dva roky. Asi 400 až 450 jaderných elektráren, abychom dokázali ty emise omezit a skončili bychom na několik tisících jaderných elektráren. Čili to je jenom k té spotřebě, která je vlastně extrémní. No, takže je to nepřečitelné. Já tomu jenom dodám to, že říkám, ani třeba na úrovni OSN není jaderná energie tabu, že to je celkem jako široce diskutovaná otázka. Nicméně je to otázka ekonomická, z mého pohledu primárně ekonomická otázka. Pokud teda odhlídno je od toho ukládání jaderného odpadu, je druhá věc, ale první otázka je ekonomická a to je vlastně ten rozsah, který naznačil Saša, takže to je otázku, jestli vlastně nic vypadá na tom. Já teď tam dám nebe ty otázky. Tohle to nemůžeme předávat. Takže chcete ještě teďka někdo tady v panelu říct něco k tomu, co bychom mohli udělat? Jako nechám tady krátce, to nebude už dlouhé. Jo, jestli ty jsi, Jiří, zmínil tu něco, co čemu se říká já myslím, že jo, něco, čemu se říká klimatická litigace. Což je tedy vlastně případy, kdy jednotlivci nebo organizace žalují své vlády za to, že ohrožují jejich budoucnost tím, že nekonají dostatečně rychle a ambiciózně v oblasti klimatických politik. Ty jsi zmiňoval nějaký americký příklad, který já neznám, ale na začátku, a myslím, že to byl ten samý den, kdy vyšla ta zpráva IPCC, rozhodu nejvyšší soudu Hágu o žalobě, myslím, skupiny, že to byla skupina jednotlivců a rozhodl v jejich prospěch. To znamená, že holandská vláda je teďka donucená zvýšit svoje klimaticko-energetické cíle.
A já třeba už jsem se bavila o tom s kolegyněmi z neziskových organizací, že považujeme tuhle cestu za poměrně zajímavou i pro Českou republiku, protože bych tady chtěla připomenout, že ta evropská dekarbonizační strategie je intelektuální cvičení Evropské komise, na které by mělo v příštím roce reagovat Evropská rada navýšením svých klimaticko-energetických cílů, které v současné době, kdyby jsme je protáhli do roku 2050, tak nás dovedou na snížení emisí skleníkových plynů o 60%, což je jasné, že je velmi daleko od uhlíkové neutrality. A když jsme se o tom, včera jsme o tom diskutovali v Evropě s Pavlem Zámyslickým z odboru energetiky a ochrany klimatu, tak ten se na to tvářil velmi skepticky, že by členské státy Evropské unie na to opravdu reagovaly tímhle způsobem, který už je právně závazný, na rozdíl od téhle dekarbonizační strategie, která je opravdu jenom nějakým diskuzním rámcem. A ještě bych zmínila tu adaptaci. Já vlastně to soustředění se na adaptaci začíná vnímat jako součást problému, protože jasně adaptace je konkrétní věc, všichni to vidíme, ale všimněte si, že to vytlačuje vlastně otázky mitigace. A všimněte si taky, kdo první mluvil o tom, že je potřeba adaptovat a nemitigovat. To je Björn Homborg, to je člověk, který tuhle tu linii razí s velkými penězi. Už poměrně dlouho říká, mitigace je drahá, pojďme se raději adaptovat. A myslím, že se tam dostáváme, určitě se musíme bavit o tom, jak z hlediska společných ekonomických nákladů vyvážit adaptaci a mitigaci, ale nemyslím si, že bychom se měli soustředit na adaptaci jako řešení tohoto problému. Já jsem chtěla říct, že lidi jako to vůbec vnímají, jo? Že to posun je, že si toho jako doopravdy jako docela jako významná část i teda všichni normálních lidí, jo? Takových těch normálních, co chodí rádi do supermarketu, které rádi nakupujou, tak i těch normálních, že si toho všimla. A to já jako vidím, i tohle je dobře, že si toho všimli. Pardon, jenom myslím, že třeba i Richard Brabec má velmi rád adaptaci a nevyjadřuje se vůbec k mitigaci, která je v kompetenci jiných ministerstv, ale dostáváme se tam do naprostého nepoměru akce v těch oblastech, kde je potřeba. No, ale to je právě ten problém, že vlastně, když je problém A, to znamená třeba sucho, tak adaptace je odpověď, která je hned za tím suchem, je to to B. Když tady říkáme, že sucho vzniká v důsledku toho, že se prostě mění rovnováha plynů v atmosféře, to zvyšuje prostě energetický příklad na svrchní vrstvě atmosféry, to vede k tomu, že prostě máme častíc. A máte tam celou řadu kauzalit, kde na konci je taky to sucho. A vy řeknete, a teď, když snížíme ty emise na nulu, jo, tak za 20 nebo 30 let se ten klimatický systém stabilizuje na nový rovnováze a možná to sucho nebude. Tak na to vám nikdo nedá. Jo, jako je to hrozně obtížně prohledatelný. Takže já jako chápu, že ty adaptace... Mně se naopak jako na té současné diskuzi k tomu, třeba k těm jakoby projevům, potenciálním projevům změny klimatu, to znamená sucho, povodně, líbí právě to, že, jak říkala doktorka Tylová, tak vlastně to otevírá ten diskurs pro tu celkovou populaci, že podívejte se, tady máme něco konkrétního, co s velkou mírou spolehlivosti můžeme říct, že je prostě projevem té změny klimatu. Jo? A vlastně do té doby to bylo hodně abstraktní cvičení, říkat, jo, za v roce 2100 vzroste hladina moře o tři metry. No. Ale jo, to moře nemáme a ještě to je za 100 let a už to já nebudu. Když to tady prostě tohle je sucho a my už ve studni nemáme třetí rok vodu, tak vlastně, že to je takový jako brána k tomu, k té změně klimatu pro tu populaci. Takže já ty adaptace jako cítím, že přebírají, ale oni nemají co přebírat, protože předtím ten diskurs vlastně nebyl nějak silný. Jo, takže spíš to vidím pozitivně. Ale tam musím říct, že když tady Eva předtím říkala s tou Prahou, a já si myslím, že to dokonce opravdu byl určitý vliv těch komunálních volbách, vlastně všechny ty strany, které dneska mají tu koalici na magistrátu, tak slibovali výsadbu stromů a slibovali tedy jaksi zelenější prostředí. A myslím si, že to opravdu zabralo a v tomhle případě je to zrovna vlastně adaptace i mitigace. Jo, protože ty stromy teda zároveň pomáhají, jak si žrát to CO2 a zároveň přizpůsobit i to. Tak. Já jenom drobnou technickou otázku k těm stromům. To si myslím, že je dobrý téma a myslím, že je to i dobrý téma na pochopení toho, že vlastně ty emise nulové v tom roce 2050 vlastně pravděpodobně nebudou stačit. To znamená,
bude muset dojít k tomu, že bude muset ten uhlík z atmosféry odebírat. O tom zatím existuje relativně málo, řekněme, výzkumu. Myslím, že i ty technologie nejsou zase tak ještě úplně daleko. Ale zajímavý je, že s tou nejjednodušší technologií odebírání uhlíku z atmosféry je v podstatě strom. A zajímavý je, nevím, jestli jste to zaznamenali, na Novém Zélandu, který, když tak mě opravdu, má tuším asi necelých 5 milionů obyvatel, relativně malá země, tuším, že tak větší než Česko, a řekněme tak rozlohou Polsko, tak tam si udělali národní plán, že během 10 let vysadí miliardu stromů. Právě že i s tímhletím cílem, jednak samozřejmě nějakým způsobem ovlivnit klima, ale do jistý míry to zprostředkovat lidem. Jo, jako komunikační nástroj, co lze všechno dělat na té úrovni jednotlivosti. A dělají něco podobného, dělají i ty Číňani, který bude to teda za těch pár dní, kolem dálnice mají pruh nových stromů. Technicko, jestli můžu, no. I tady se mluvilo o tom, že v podstatě stromy neočerpávají CO2 a že jsou klimaticky neutrální. Takže mě to třeba zajímá, jako by třeba významně. Tady se o tom mluvilo, tady křes, ale při nějaký, dejme tomu rok, dva. Tak záleží, jak dlouhou životní etapu toho stromu vezmete. No, já teď tady... Jako les v klimaxovém stádiu ano, ale do té doby, než doroste do toho stádia, tak ne. Já si myslím, že má blíž. To je nějaký třeba, že jo, 60 let. No. Tak... Jo, tak já jsem předtím teda byl moc pesimistický a moc negativní, když jsem popisoval ten problém, tak jsem slíbil, že zkusím říct, co by se s tím dalo dělat. Tak, a šlo by tam to. Děkuji. Člověk si může ještě vymýšlet, ještě jsme v té době, kdy máme ten posus. Tak děkuji. Tak, první si myslím, že, jak jsem zmiňoval, ten problém je složitý a spolitizovaný a tak dále. To znamená, pořád má smysl shrnovat různým částem společnosti, co už o tom víme. Jo, dávat vlastně jako velmi přehledný, jednoduchý jako shrnutí toho, co se dneska spolehlivě ví. A jako vlastně nějaký krátký odstavečky, které budou ale přesný, úderný, tak vlastně dávat jako všude. Počínaje ženskýma časopisema, konče prostě letáčkama na benzínkách. Jo, prostě je to pořád, to má smysl. Druhá věc, která je důležitá, a ta je vlastně jako stejně důležitá jako to první, že jako někdy to máme my, co se zabýváme tu environmentální problematiku, tak máme tu, ten fetiš nemáme v těch autech, jak tady zaznělo, ale máme fetiš v těch problémech, že prostě hrozně rádi se bavíme o těch problémech. Ale je potřeba se stejnou vášní bavit vlastně o těch řešeních. A vždycky, když říkáme ten problém, tak vždycky v tu chvíli říkat, jaký jsou možný řešení. A to z několika důvodů. Za prvý, jsou tam ty důvody jako faktický, politický a tak dále, vy tím chcete tu veřejnost nějak vzdělávat, osvětovat a tak dále, to vám teďka nemusím vysvětlovat. Ale je tam strašně důležitý ten důvod jako psychologický. Vy když jenom slyšíte furt o nějakých problémech a vlastně nerýsuje se tam, nenabízí se tam žádný řešení, tak prostě máte tendenci ty uši zavřít, ty oči zavřít a prostě neposlouchat. Jo? Když prostě budete mít kolegu, který vám furt vypráví, jako, jak to má hrozný zdravotně a vlastně žádný světýlko na konci tunelu nevidíte, a jak to má doma hrozný, jak vnoučata má hrozný a tak dál. A furt to bude špatný, tak prostě ho nechcete poslouchat. A my jsme takovýhle otravové té společnosti. Jo? My furt říkáme, tohle všechno je blbě. Ale vlastně jde o to vždycky s tím, jako řekněme 50% toho sdělení nemá být jako jenom 50%, jestli bude ten problém, tak 50% má být i to řešení. A tam nejde jenom o to říkat, mají se zavíst třeba ty litigace, jak je to skvělá věc, což jako souhlasím rozhodně, nebo OSN by mělo. Ale měly by to být věci, které ty lidi můžou přijít jako domů odpoledne a udělat. To znamená, z psychologických důvodů mi to potřeba. Aby ty lidi to nevytěsnili, aby to nepopřeli, aby předtím nezavřeli oči, tak my potřebujeme dát nějakou maličkou věc. To může být fakt symbolický. Co můžu dělat, aby ty lidi si to udrželi v tom vědomí a byli potom, jako říká se tomu taky někdy, do noha ve dveřích prostě. Jo. Navázat s nimi nějakou spolupráci třeba na nějaký jednoduchý bázi a pak to třeba rozšiřovat. Ale prostě říkat vždycky těm lidem to. To znamená to, co si myslím, že je úplně nejhorší pro tuhle společnost dneska a co je velká služba všem těm fosilním lobby, tak jsou jako ekologicko-výchovní programy, kde prostě přijdou děti z nějaký jako školy do nějakého ekovýchovního střediska a tam jim za dopoledne proberou všechny jako globální environmentální problémy.
a řekneme, máme tady globální vymírání, máme tady klimatickou změnu. A ty děcka odcházejí absolutně jako vycucený. Ale to je věc, kterou je učíme děti adaptovat se na světě, jako k životě ve světě, který vlastně míří jako do pekla. Jo, tím je neučíme být aktivní občany, tím je neučíme být aktivní spotřebitelé. To znamená, vždycky je potřeba mluvit o řešení. Netočit dokumenty o tom, jak to jde do keru, ale půlku dokumentu věnovat tomu problému a půlku tomu, co s tím každý z nás může dělat, co může dělat na řidič autobusu, ten horník z toho ČKD a podobně. Tak, třetí věc, ukazovat efekt. Ukazovat, jako tady to zaznělo, když já mám kolo a vzdal jsem se auta, nebo když já přestanu jíst maso, nebo když přestanu lítat, tak člověk má pocit, že je strašně maličký díleček v nějakém velkém světě a že je to k ničemu. Ale je potřeba každému jako dávat ten pocit, že vlastně to, co dělá, má nějaký smysl. To znamená, nejlépe to třeba jsou to různý kalkulačky, ekologický, uhlíkový, ekologická stopa a podobně, nebo ukazovat, kolik tun emisí CO2 člověk může ušetřit. To znamená říct, jako my ti to dokážeme spočítat, čím ty si přispěl k životnímu prostředí. Jo. A člověk potom jako z hlediska toho pocit nemá pocit, že vrhá energii někam do prázdného prostoru, do nějaký černý díry. Ale vidí, že dělá něco, co má nějaký jako efekt. Čtvrtá věc, nemluvím o té klimatické změně furt jenom jako totálně represivně, ale vlastně jako ukazovat, že je to i nějaká příležitost. Jo. Když, to je téma jako ztráty v psychologii. Jo. Když to budete mít prostě, že já nevím, budete mít kámošku, která prostě má příčernýho manžela, třeba jí doma bije. Tak pokud to bude mít tak, že prostě pořád se o tom bude mluvit jenom, jestli o něj odejdu, tak to bude ekonomický kolaps jako naší rodiny, já to nezvládnu finančně, doma mi nikdo neopraví tohle, to budu sama na děti a tak dále. Tak to je taková jako ztráta, která je rámovaná, jak kdyby to byla pomalu smrt. Prostě něco totálního, absolutního, totální hrozba. Pokud s tou kamarádkou to přerámujete na nějakou jako změnu, že začíná nějaká nová etapa, jako bude to těžký odejít od něj, bude to strašně těžký chvílema, ale pak může nastat to, že přijdeš domů a najednou se ti nebude svírat břicho, že tě někdo zmlátí. Nebo najednou jako děti nebudou se schovávat kříně, když tatínek bude řádit. Nebo prostě vlastně jí nabídnete, co bude novýho jako dobrýho, což tady máme taky. Nebude tolik znečištění vzduší, pokud dokážeme vlastně změnit třeba ty emise. Města budou tišší a klidnější. Jo? To znamená mluvit o tom, co na té jako představě té budoucnosti voní. Že to není jenom jako depka, že se všichni musíme strašně uskromit a třeba ten život bez těch aut a bez těch nákupáků a těch letadel bude knežitý. Ale říct, jako, v čem to bude prima, v čem ten život vlastně bude příjemnější, v čem bude kvalitnější. Jo. Znamená tohle zase tam nějak jako zkoušet balancovat. Nechceme s tom dělat samozřejmě reklamu na změnu klimatu. Jako, bude to všechno šťastný a bezstarostný a skvělý a budou tisíce nových pracovních příležitostí, no, miliony a tak dále. To je utopie. Jo. Nepropaguju utopii, ale propaguju balancování těch věcí. Samozřejmě, že jsem dlouhý, ale je toho víc, co se dá dělat. Pětka, respektovat různost přístupů. Pokud prostě třeba prohlásíme, že boj proti klimatu je bojem proti kapitalismu, tak jsme prostě ztratili naprostou většinu jako společnosti a spoustu jako rozhodujících aktérů. Já třeba osobně si myslím, že jo, ale jako myslím si, že nemá moc smysl to říkat jako nahlas a tak dále, protože fakt jako člověk si akorát prostě vybuduje opozici, která bude o to agresivnější a tak dále. To znamená, má to být tak, že změnu klimatu může řešit, pomáhat s ní vlastně kdokoliv. Mělo by to být vlastně jako inkluzivní, konsenzuální projekt, kde se můžou zapojit lidi zprava, zleva, konzervativci, liberálové, socialisti. Projekt otevřený prostě pro všechny. Potom píše moc hezky ten Andrew Hoffman v té knize, co jsme tady s ním oba dva třepali, tak tam je to moc hezky rozepřený. Ještě s tím souvisí ukazovat nějaký jako respekt těm lidem. Když vám prostě někdo jako ho přesvědčujete, že klimatická změna je fakt problém a toho člověka nepřesvědčíte na první tři věty a furt říká, ale Klaus psal a Lomborg a tak dále, nehrotit to. Jako, nevyhrajete to, i když ho budete půl hodiny mlátit jako IPCC zprávu po hlavě, tak to prostě nevyhrajete. Jako, tam fakt jsou hrozně silné psychologické síly, které se týkají toho, jak zvládáme svoji úzkost, jak zvládáme právě pocity ohrožení a tak dále. Není jak to vyhrát. Prostě je to jako, jak někomu říkat, že mu zahybá žena. Prostě jako, pokud to nevezme na první dobrou, tak to prostě nechte, on to pozná třeba za 14 dní nebo za měsíc. Jo. Další sedmička už asi. Nebo tak ještě zdůrazním jednu věc, že ta globální změna jsem zmínil, je velký problém, že je někde daleko a že topící se medvědi a korálový útesy a tady ty věci. Hele, je to jako fakt strašně smutný, jo. Ale pro ty lidi nejvíc potřebují vědět, jak to dopadne na jejich chalupu, co mají na Vysočině, jak to dopadne na jejich jako život tady v Praze, prostě na Černém mostě a tak dále. To znamená, ten velký příběh, ten globální příběh té klimatické změny převádět na tu úplně konkrétní rovinu, co se stane tady a teď, co
co se stane prostě jako v místě, kde ty lidi se pohybují, a třeba právě mluvit o tom suchu a o tady těch věcech, ale rámovat to teda klimaticky. No. A poslední ještě tip, co dělat, tak by bylo studovat psychologii, protože tohle jsou všechno jako věci. Já jsem dneska si říkal, že budu šetřit svoje jako záda, ale mohl bych vám tady vyskládat třeba takovýhle štos jakoby knížek, který jenom u nás na katedře třeba máme o tady těch věcech, a které jsou tam podrobně rozepsané. Teďka to je fakt jako malá ochutnávka. Zkusím ještě říct velmi rychle, teďka budu rychlejší, co nedělat. Nemá smysl dál ztrácet čas nekonečnýma debatama, jestli klimatická změna existuje nebo ne, jestli je zaviněná člověka nebo ne. Prostě. Fakt to nemá smysl, nevyhrajeme to. Ty lidi, co zatím tomu neuvěřili, už tomu neuvěřili. Já si říkám, jenom shrnujme pro ty, co potřebují, ale nestrácejme čas v těch bojích, prostě v těch debatách popírači holokaustu versus ty, co říkají, že holokaust byl a podobně. To prostě nemá smysl. Druhá věc, fakt nemá, říká to někdy třeba Ivan Rinda, bohužel, říká strašit, strašit, strašit. Já jsem se snažil tím svým prvním vstupem ukázat, že to je cesta do pekla. Jo, že prostě čím víc lidí budeme strašit, tím pro něj jednodušší vás vypnout. Jednodušší před váma jako zavřít ty uši, oči a dělat si dál to svoje, než jako by vám vyhovět. To znamená, jako to není strategie, která by vedla dobrým směrem. Jako musíme realisticky informovat a nabízet to řešení, ale to neznamená strašit, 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 přehánět, dělat tady takový ty horory prostě z toho a tak dále. Potom je velmi problematický technooptimismus. Jo, pokud lidem, jako ono to nakonec bude trochu jako změna. Jako nemůžeme dál žít v kultuře, kde, jak se řeklo, auto, osobní auto je fetiš prostě. Musí dojít k nějaký změně kultury. A je zbytečný, je vlastně jako nalahávání si, že to bude zvládnout tak, že jako všechno za nás vyřeší ty technologie. To ty lidi jenom jako udržujete v nějaký iluzi, která se potom obrátí proti vám. To je slepá ulička. To znamená, je dobrý říkat, ano, technologie nám můžou zvedat s čím pomoct, ale bude to potřebovat i nějakou změnu životního stylu. Pojďme se bavit o tom jako. Jo. A potom ještě jako je taky nesmysl, a to bych možná i jako poprosil, jestli bych mohl dát ten slide, co tam byl posledně, tak víte, co lidi můžou dělat ve své domácnosti. Tak jako vlastně věřit v ty malé kroky. Jo. Naprostá většina Čechů, a ze mě o tom mluvil dneska Richard Brabec, tak věří, že když třeba třídí ten odpad, takže vlastně zachraňuje tu přírodu a tak dále. Třeba mají tendenci jako tady tu myšlenku převádět potom i na tu otázku jako změny klimatu, že jo, když se s nima bavíte v nějakých hloubkových rozhovorech, který děláme, tak prostě mi říkají, jo, já chráním přírodu, životní prostředí, klima tím, že třídím odpad. Jo. A je strašně dobrý si říct, že to je prostě utopie. A je dobrý si to říct jako nejenom, že to je náš příběh, jakože my tady všichni víme a chováme se správně a oni jsou ty špatní, co dělají toho málo. A je dobrý si říct jako a dát si trošku možná jako ruku na srdce, jako kolik toho děláme my sami, protože když se potom dělají právě různý jako uhlíkový stopy, ekologický stopy a tak dále, jako ve vztahu právě ke klimatu, jak to teda je s těma různýma chováníma, jak různý chování pomáhají nebo nepomáhají nějaký mitigaci ve vztahu ke změně klimatu, tak třeba ty odpadky nejsou zase tak zásadní. Jo. A teďka bychom se tady mohli bavit, a nevím, jestli je na to dostatečně jako taková sebezpytná nálada, jako kolik z vás třeba nejí maso, jo, nebo nepoužívá žádný živočišní produkty, jak jste ready, jak jste připraveni tohle to udělat. Jo. Stejně zásadní problém je létání letadlem. Jako obrovský problém je létání letadlem a můžete se utřídit k smrti, ale pokud potom lítá letadlem, tak je to jako vlastně na nic. Jo. A třetí problém je i to osobní auto. A potom teda mimochodem jsou problémy ještě děti, to znamená nakonec to ekologicky zodpovědný jako rozhodnutí je i o tom, kolik budeme mít děti nebo nebudeme. Jo. Ale vlastně jako tady v té tabulce je třeba to maso, mně přišlo nápadný, tak jako nenápadně, decentně zmíněný jako předposlední řádku a ještě se řekne méně masa. Jo. Že vlastně jsme v tom takový opatrný, jako, jo, a že vlastně, což já chápu, mimochodem byl to mraky dobrý komunikační psychologický důvod, proč jako přemýšlet, jak to komunikovat. Já teďka neříkám, vyjdeme do ulic a řekněme lidem na Staroměstské, na Karlově mostě, přestaňte jíst maso. Ale jako pokud my říkáme, že my jsme ty, co víme, my jsme ty, co vědí, že klimatická změna je obrovský problém, tak já se ptám, jako, kdy jste naposledy letěli, kdy jste naposledy měli maso, kolik z vás má osobní auto a tak dál. Jestli my opravdu jsme o tolik lepší než ta běžná populace, jo? Kdybychom si my spočítali tu uhlíkovou stopu. Takže jako pokud chceme být nějakýma vyrozvěstama nějaký změny, tak si myslím, že někdy je dobrý fakt jako i trošku zajít u sebe, začít ty věci jako řešit a jenom to, že si nenapustíte teplou vanu, to se tím se to úplně nezachrání. Tak to bylo takový jako to vážnější nakonec. Já jsem myslím, že my teda v Česku děti nemáme naopak. No, jasně. No.
Takhle já jsem udělal to přizpůsobení, že jsem loni v zimě postavil na zahradě nádrže na pitnou vodu a teďka mě tchá nadává, že od té doby neprší. Na dešťovou vodu, patr, na dešťovou. Tak Saša, já jsem udělal. Můžu jenom takovou malou. Já když jsem tady od Pavla Šermana dostala pozvánku na ten festival Země na talíři, jak se to jmenuje ten festival, to je tak úžasná věc. Kdo tady o tom ví, že tenhle festival je 8. ročník? Já jsem tam teda šla, přestože teda jsem prostě vůbec na to neměla čas. To bylo tak úžasný, tam bylo tolik materiálu o tom, jo, jak Země, teda celá planeta plýtvá potravinama a tak dále, tak úžasný materiály, který tam byly k dispozici, že se divím, že prostě mi to třeba jako, já to třeba nevěděla ani, já chodila na festival Jeden svět, Ecofilm, já nevím co, ale že je Země na talíři, nebo jak to mohlo úžasný, a viděla jsem právě jeden ten film, kde ten, je to z Afriky a jak ten člověk prostě tam bojuje s tím klimatem, že nejenom, že tam je sucho, ale tam mu to najednou povodeň a všechno mu to splátne tu úrodu a on potom jede na takovejhle tenhle ten vrcholovej summit, jo, a tam je prostě zklamaný, jak se ty lidi vlastně tomu chovají, jo. A kdo tady víme o tom festivalu? Bylo to v aéru, jo. Mám pocit, že to se zeptalo. Jak tady sedíte, jestli ten festival někdy jste, jako o něm víte, nebo jestli ho propagujete. Našim členům jsem to posílal v rámci aktuální. A mě to Pavel poslal. No, to je faktualita. A já tam šla. A jíte zeleninu. Tam bylo mladých lidí, opravdu mladých lidí, úžasná společnost. Žádný střední generace, žádná, mě je teda už 65, že já jsem tam byla jak stažená. Jo. A jinak teda super atmosféra, všechno, placky dávali tam prostě i takový, tam měli jídla a tohle, úžasný. A splno tam bylo. Tak já jenom vrátit na pak jsou dotazy další, jenom k tomu, co tady bylo řešeno, tak je to všechno jako super krásný, jo, že co by se mělo, co je pozitivní a tak dále. Mě se líbí takové věru, že pokud chceš rozumět přírody, studuj ekologii, pokud chceš životnímu prostředí pomoct, tak studuj právo. Já se zase vrátím k té ekonomice. Jsou studie sociologické, psychologické, že pokud máte vysoký příjem, vysoký plat, jednoduše to koreluje s vaší publikovou stopou ekologickou. A je úplně jedno, co tam člověk ví o korále, o lední medvědech a o tom, co se dá dělat nebo nedá. Čili k výsledku vždycky skončím u těch peněz a do chvíle, pokud posilní paliva budou levná, jakože jsou, učím, že to letě za 300 euro do Los Angeles a zpátky, tak to ty lidi dělat budou a je úplně jedno, jak to asi změní nebo nezmění. Takže pokud na to nepůjdeme přes peníze, tak se tady můžeme diskutovat další 50 let a vůbec nic se bohužel nezmění. Čiže bez spoplatnění posilných zdrojů, ať už je to uhlíková daň nebo obchodování s emisema, tak je to všechno notikové, jak se oblíbuje, říká přeskládání stoleček na ty kanady. Můžu ještě reagovat právě tady na to, co zaznělo od kolegy, tak já jsem tady na začátku v tom svém proslovu říkal, že ono ta změna tématu nejde řešit trojčlenkou. A to je právě tenhle ten příklad toho vlastně nastavení třeba těch lidí. On je to dobrý, jo. Člověk, já souhlasím s tím, co říká Honza, že je třeba něco dělat, aby jsme si udrželi tu nohu ve dveří. Ale když se vlastně domyslíte nad těma smyčkama, které jsou v tom systému, to znamená, vy teda přestanete konzumovat maso. Co se stane? To maso jako zlevní, protože ho nebudete konzumovat tolik. To znamená, jakmile zlevní, tak se posune nastavení cenové hladiny tak, že víc lidí si ho může dovolit, který se teď nemohli dovolit. Ty ho začnou konzumovat a vlastně jakoby ten systém je natolik komplexní, že vlastně, jo, když přestanete jezdit autem, tak a je to... Já to chápu, že je prostě problematický tady v tom jako nastavení systému vlastně něco řešit, takhle komplexní problém. A když vy přestanete jezdit autem, tak jediný výsledek vlastně praktický je, samozřejmě, že vy můžete motivovat svým chováním ty ostatní, nebo jim taky můžete mávat před očima červeným hadrem, protože jim ukazujete, že jste lepší člověk než oni, když tohle to děláte, může to mít úplně opačný efekt. Že? To je taky ten psychologický ten. A druhá věc je, že vlastně vaše spotřeba nebo nespotřeba se promítne vlastně do celkový cenový hladiny všeho možného dostupnosti zboží. Výsledek je, že to spotřebuje někdo jiný, který si to do teďka třeba nemohl dovolit. Takže tady bych spíš souhlasil s Alexandrem, že vlastně dokud nejsou narovnané ty ceny,
tak vlastně tohle to nemá úplně ten kýžený efekt. Já úplně souhlasím a já jsem to zakončil tím upozorněním, že malýma krokama cesta nevede, a pak jsem dal příklady velkých kroků, ale tím jsem nechtěl smáznout, že jako zásadně nějaká občanská angažovanost a zásadní jsou politické řešení. Ale vlastně i ty politické řešení a tu třeba ty věci jako ekonomické změny a změny ekonomického systému musíme nějak odkomunikovat. Jo, a teďka je otázka, jak to teda budeme komunikovat, jestli těma topícíma medvědama nebo nějakým. Já mám na pana Aše. Špičkový věci, tady Jirka říkal, že bych rád věděl, jak to bude vypadat v roce 2025. Takže špičkový věci vojáci ve středisku slunečním Boulderu v Coloradu, když si dáte Salesforce Number Progression, vyjedete si ten sloupeček nahoru a dole máte Predicted Sunspot Number, jo? Kliknete si na to a tam předpokládají, že do konce roku 2022 bude útlum sluneční aktivity. Třeba v dalkovém minimu 1810. Já bych prosil otázku. No já se na to hned zaměřím. Bylo jen dvouletý dalkový minimum, jo? Teďka to bude čtyřletý, jo? Na hladině oceánu světového vlivem tání ledovců je 20 cm sladké vody. Když dojde k ochlazení oceánu, tak z něj se bude odpařovat méně vody. Jo? Největší skleníkový plyn je vodní pára ze 60%. Na Islandu se aktivovaly dvě sopky. Jedna se jmenuje Erafa Jekyll a druhá Katla. Já se taky chci vypovídat. Když tyhle sopky po sobě vybuchnou, tak vznikne globální velký vulkanický ochlazení. Zamrzne ten oceán, bude odrážet to sluneční záření nahoru, v atmosféře zůstanou v pokaždém výbuchu 3 roky ty prachové částice a ty kyselý aerosoly. Vojáci o tom vědí, že přijde globální vulkanický ochlazení. Vy furt mluvíte o globálním oteplování. Já jsem se na to ptal 14.11. generála Pavla ve sněmovní 7. Samozřejmě, že o tom ví. Já jsem mu položil otázku, když v Ruské federaci bude vlivem globálního vulkanického ochlazení nedostatek potravin, oni budou chtít za plyn, ropu a jaderný palivo potraviny. Ty nebudou, no tak co se nebudou dodávat, tady to schovali. No a pan generál Pavel mi řekl, že leta z centrály NATO z Bruselu jsou signály na Evropskou unii z té centrály, aby se diverzifikovaly energetické zdroje. Takže váš názor na globální vulkanické ochlazy. Tak já děkuji, tam to naráží na tu poznámku pana profesora o té křištálové kouli. Samozřejmě, pokud máme velké vulkanické eruce, tak se globálně ochladí, a vím, že to na rok, na půl roku, na dva závisí od velikosti toho výbuchu a lokality na světě, jestli jsou to tropy nebo někde u severního polu. A dátumové minimum nebo solární aktivita má vliv na globální teplotu, ale je to zanedbatelné ve srovnání s efektem skleníkových plynů. Takže oteplovat se bude z 95% pravděpodobností, i když budou hrát všechny přirozené faktory, které neovlivníme, proti tomu oteplovacímu efektu. A zároveň ten efekt je vždycky krátkodobý. Ty skleníkové plyny zůstanou v atmosféře stovky až tisíce let, pokud je tam jednou vypustíme. Ale každopádně děkuji za dotaz. V roce 2009 byl zestavený Golský proud, teď je ještě víc. A vemte si, jaká byla zima v lednu a v únoru 2010. Kde byly skleníkové plyny? Černý moře zamrzlo, Dunaj zamrznul až po Ústí. A tohleto, a nebouchla žádná sopka. A teďka by vybouchly dvě sopky a další sopky jsou v Kalifornii, třeba Mammoth Mountain nebo Koso.
Já k tomuhle řeknu jedno drobno, že opravdu, a teda tady se všude kamenuje dozený, že možnost ty zastavení volského plynu je, ale že se bavíme o klimatu, a bavíme se o klimatu země koule. A opravdu je možné, že se zpomalí volského plynu dojde k ochlazení v Evropě. Ale to se projeví oteplení někde jinde. Tadyhle se podívejte na tenhle ten graf, který ukazuje, kolik tepla je kde. 93% tepla je v oceánech, protože ty oceány se míchají a dneska se ohřály i ty spodní vody. Takže nějaké výbuchy, nějaké sopky se to ochladí na chviličku, ale za chvíli nám vylezou ty teplý vody a budeme dál, bavíme se o celé země koule. Bude mnoho míst na země koule, kde v rámci oteplení bude větší zima. Například, kde bydlí můj bratr u Bosnu, tak tam mají dneska takovýho sněhu, jako tam nikdy nebylo v zimě. Protože, a mají přesto klimatologové to přesně předpovídají. Honza Zeman. Základní otázka je, co jako dělat s tím. Realisticky zkoušit tou situaci, kterou nikdo nemá, ani OSN, ani Evropská unie, ani my. To, co bylo schvalované, tak to má velice daleko a hlavně chybějí mechanismy. Uvedu několika příkladech. Bedřich Molan tady mluvil o obrovských dotacích těžby a spotřeby fosilních paliv. Už nemluvil o tom, že taky obrovské daňové osvobození a úlevy. Na to tež. Mezinárodní veřejná doprava je osvobozena daně třeba nebo teď třetí paliv, kde to spotřebuje. Mezinárodní veřejná doprava. Podobně letecká vodní doprava. Když to spočítám na české podniky České republiky, asi 10 let starý, tak jsem na 44 miliardách, z toho 13 je přímá daňová podpora spotřeby fosilních paliv, na co tady ropy, po kterou se vedou krvavé války, a zbytek je dál tu dopravu bez těch pohonných hmot a elektřiny, když to řeknu velice zjednodušeně. Nikdo, žádný stát, všechny ti právě byla, tyto sdělní smlouvy nikdo nedovolí zrušit. Je to taková drobnost, ale mohlo by to trochu pomoct. Možná víc než tady ten pařížský závazek, který půlka státu stejně nebude vážně, ale druhá půlka neví jako náplně, když to řeknu stručně. Druhá taková věc. Jako obnovitelné zdroje podporujeme výrobu biomasy na orné půdě, protože ta ukončená bioplyna je velmi vyšší podíly a řepkovinky na biomasu, ta bionaftu. Je to ideální způsob, jak vymyslela zemědělskou pojištění mnohem víc, než se dělo za socialismu, a úspěšně se to daří. Navíc tam nemáme v mnoha regionech kraské hnůj a v té půdě zoufalé fibrinogenická je ta výskotu vlastně 40%, 80. let. Jdou na to obrovské miliardy korun, dotační, ale taky daňové, ty už jsou trochu menší v tomhle případě. Třetí taková věc. My jaderná energie patří mezi nízkoemisní lista skleníkových plynů. To by mělo být jasný, ovšem část ekologické fronty pokračuje téměř přihrádské jítorky jedné energetice a kvůli tomu topí v mnoha případě úspory paliv energie a pokud nebudou razantní a absolutní ne na HDP, to nic neřeší, tak jako budeme víte kde, nebudu to říkat, jsou tu ženy. A asi poslední věc, když se podíváme na konečnou spotřebu energie podle sektorů, co zjistíme? V letech 1992-2009 nám nám absolutně dostala konečná spotřeba energie, ale pozor, to zvýšení zajistila pouze doprava a v rámci sluneční letecká, které jsou mohutně preferovány. Ono, kdyby se zrušili ty dvě mezinárodní mnohostranné dohody o souzení o daní, tak letenky budou aspoň v datech Air France o polovinu vyšší. Jo, a to už je docela zajímavé, došlo k určitým časům z těch letadel na ty vlaky a bylo by to určitě zajímavější. Bohužel se neděje nic. Já jsem teda neslyšel otázku, ale já jsem si ji z toho vydestiloval, takže děkuju. Takhle, tady se hodně mluví o tom, co bude. A já, protože přece jenom reprezentuju datovou agenturu, tak já bych tady rád zdůraznil jednu věc. V budoucnosti nemáme data. Máme data jenom o minulosti, občas máme data o současnosti. O budoucnosti máme předpoklady, které jsou více či méně sofistikované na základě toho, co o té věci známe. Takže vlastně předvídat, co se stane, když tady pan kolega prostě nastínil scénář o vulkanické zimě, není nemožný.
jenom vlastně ty znalosti, které v současné době máme, jako úplně neříkají, že to je ten nejpravděpodobnější scénář. Ale samozřejmě existuje celá řada nelineárit v systému, takhle zmiňovaný ten velký proud, ale můžete si vymyslet celou řadu více či méně nepravděpodobných událostí, co se mohou stát, které samozřejmě všechny tyhle ty naše předpoklady pošlou někam. Jenom to nejsou ty nejpravděpodobnější scénáře, na který by bylo nejefektivnější se připravovat. A no, takže tohle je jenom jako je ta moje reakce na, to předvídání té budoucnosti. Tak jo, další dotazy jsou ještě, tady prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jestli byste mohli být konkrétnější. Jako tady mladá paní řekla, že nejdůležitější jsou tři sekce, energetika, doprava a zemědělství. Tak třeba, co se týká té energetiky, jo? Fosilní paliva, která jsou špatná, jaderná energetika, tam je spousta odpůrců. Větrné elektrárny, tam pokud jsem byla na nějaké konferenci o krajině, tak se tam zase zvedl šílený odpor, že prostě větrné elektrárny nikdo nechce a že jejich uhlíková stopa při výrobě těch turbín je velká. Takže větrná elektrárna taky asi není spasitelná. A fotovoltaika, která zabírá zemědělskou půdu, je taky špatně. Tak co teda je správně? U té dopravy, když nechceme jezdit autama, tak dobře, někdo se zmíní, že by byla možná vodní doprava, no tak to zase vyvolá šílenou nevoli. A všichni jsou napadáni, že jsou betonová lobby, když chtějí třeba zkusit jinou formu dopravy. Tak já nevím, ukažte mi cestu, já mám teda klimatickou krizi a depresi. Tak zkusím fakt jenom stručně, samozřejmě veškeré nízkouhlíkové energetické zdroje jsou pozitivní, to znamená i jádro je nízkouhlík, samozřejmě není uhlíkové neutrální, ale mají asi 10x nižší uhlíkovou stopu než fosilní zdroje, a i se započítáním extrémně. To se týká jádra, to se týká větru, a to se týká i solárních panelů. Samozřejmě, pokud se bavíme o centralizovaných zdrojích, tak je lepší mít solární panel na střeše, než mít to někde na zemědělské půdě. To je tak jasně. My žijeme ovšem v ideálním světě a musíme prostě tak nějak fungovat s tom, co máme bohužel teda k dispozici. A tohle všechno si myslím, že by zase řešila částečně ta uhlíková daň nebo nějaká forma zpoplatnění fosilních zdrojů, že tohle všechno vlastně by to řešilo, protože ekonomika potom nepustí, nemusíme dotovat, nemusíme, já nevím, dotovat elektromobily a různé vymýšlet prostě legislativně náročné na korupci, na chybné způsoby, jak něco podpořit nebo zakázat a podobně. To samé biomasa. Jo, samozřejmě podpory vůči všemu, ale ještě jsem neviděl odpory růstu HDP. Takže to je trošku jeden z těch rozporů. Jo. Pokud chceme mít víc a víc a větší platy, ale nechceme mít uhlí, ropu, země, plyn ani jádro, tak potom ale nemůžeme mít i spotřebu. Jo, čili pokud takhle se to bere, no, tak to je samozřejmě potom hodně. Čili potřebujeme všechny zdroje, čím víc, tím líp a čím rychle, tím líp. Reakci na pana Zemana. Který mluvil, ne to řekl. Tak dáme dotazy a třeba se nevěk mezi tím přižívat. Mně se třeba líbí zadržování vody v krajině. Dneska přece globální oteplování, kdyby se dostalo vody do polí zemědělců, tak se může víc odpařovat, tak se to přece může stabilizovat. Nemůže. Jako já osobně si myslím, že to je hodně dobré opatření. Já totiž... Jo, jestli můžu, no takhle. Co mi vrátil? Takhle, to jsou dvě odlišné věci. Já si nemyslím, že jakoby zadržování vody v krajině je významný faktor ke globální změně klimatu. Změna uhlíkové bilance v tom ekosystému jako takovým, to znamená odlesňování, tam už se můžeme bavit o tom, že to významný faktor je.
ta vodní bilance v té půdě je důležitý faktor pro boj se suchem. Prostě to je vlastně jakoby... Je to třeba produkce biomasy a další věci. Ale to máte zase ten rychlý uhlíkový cyklus, jo? To znamená, že my vlastně tu biomasu, kterou vyprodukujeme na té půdě, tak ji v podstatě poměrně rychle do toho vzduší se vrátíme. Jo? Potom máte ten střednědobý uhlíkový cyklus, to jsou ty lesy, to je nějakých těch 60 let, tam už to nějaký význam má. No a pak si je ten dlouhý uhlíkový cyklus, to jsou ty fosilní zdroje nebo něco takový, nebo ta sekvestrace prostě do geologických vrstev a tak dále. A tam už to potom opravdu vyvazujete z toho uhlíkového systému dlouhodobě. Ale zadržování vody v krajině se obecně jako neuvažuje jako typ mitigačního opatření. Je to hodně adaptační opatření na ty stávající projevy změny klimatu. A já jsem jenom ještě chtěl reagovat na to, co tady říkal kolega Zeman. Tam je ještě zajímavý ten fenomén toho, jak se říká, tenhle sektor spotřebovává tolik. Protože samozřejmě, když se na to díváte pohledem národních účtů, tak konečná spotřeba je spotřeba domácností a vlády. Nikdo jiný nic nespotřebovává, všechno ostatně mezi spotřeba. Ten průmysl nevyrábí nic, protože to chce průmysl. Ten to vyrábí, že jiný průmysl z toho něco vyrábí a my jako populace to spotřebováváme. Takže vlastně doprava taky. Jo? Doprava není vlastně sektor jako sám o sobě, je to vlastně něco, co my jako společnost spotřebováváme v konečném důsledku. Takže vždycky se to nakonec obrazí na té spotřebě těch jednotlivců. Jenom aby tady nevznikla ta mýlka v tom, že vlastně některé sektory něco spotřebují. Všechny sektory produkují na konečnou spotřebu a konečná spotřeba je tvořená populací a vládou. To byla asi spíš otázka vlastně emisí toho, jakým procentem emisí přispívá k celkový produkci emisí na ty sektory, no. A tam už se o tom dávali, protože to systémový řešení. Jo, ale jako by všichni ty sektory to nakonec produkují na konečnou spotřebu, co jsou ty domácnosti. Tadyhle je k tomu odpařování, jestliže prostě 93% tepla v těch oceánech a ty oceány samotný se odpařujou, jo, ze své podstaty, tak bohužel to ta pevnina tolik nespasí. Já, jestli není žádná další urgentní otázka, tak ještě dáme takhle, abychom to zakončili, než... Který po psychologické stránce, on si myslí, že procent obyvatelstva zvládá úkol dobře rozbalancovat faktory mít a nemít. Myslím, znáte Erika Fromma. A já mám dojem, že to je hlavní úskalí toho, že my jsme se hodně zaměřili na to mít hodně energie, hodně surovin, hodně bohatství. A málo se zaměřujeme na to být, který vlastně říká něco o naší spokojenosti. Tuto spokojenost nahrazujeme množství materií a přístupu k tomu hodnému světu. Rozumím. To, na co narážíte, tak vlastně souvisí s nějakou postmateriální jako hodnotou orientací, že někdy se o tom třeba mluví v českém kontextu jako o dobrovolní skromnosti a tak. Nicméně velký problém je, a to ukazují třeba ty jako výzkumy v oblasti jako psychologie, že ta vazba mezi hodnotou orientací, třeba touhle nebo jakoukoliv jinou, a tím reálným environmentálním chováním není úplně silná. Že vlastně jako nějaký vliv tam je, ale ta korelace je spíš slaboučka a spíš na to mají vliv jiný faktory, já to vysvětlím. Problém je v tom, že dneska máte spoustu lidí, kteří se vlastně označují, že jsou jako postmateriálně hodnotově orientovaní a v tom dotazníku jim to vyjde autenticky. Ale ono to potom ten jejich postmateriální životní styl taky obnáší to, že cvičí jogu, že když si chtějí zacvičit s nějakým mistrem, tak za ním letějí třeba přes půl světa, nebo že prostě teda mají rádi nějaký, já nevím co, smutíčka, latíčka nebo podobně prostě z nějakých exotických jako plodin dovázených jako přes půl světa a tak dále. To znamená vlastně nakonec jako ten životní styl výběrový a takzvaně jako dobrovolně skromný, že si dáte nějakým hipsterským kafe prostě jako výbornou nějakou kávu, ona někdy je teprve doma, ale někdy taky není. Tak jako vlastně to vůbec nemusí znamenat, že se snižuje ten životní styl. A zrovna když jsme, já jsem říkal, jako nehodíme falešní králíky prostě, jo, nehodíme králíky třídění odpadu a podobně, bavme se o tom, co opravdu dělá ten naši hlavní uhlíkovou stopu. A to je zrovna třeba to cestování tím letadlem. A že by tady ty skupiny veřejnosti postmateriální míň cestovaly, to tam moc jako nevidíte, jo. To jsou velmi vážní cestovatelé. To znamená opravdu jako nelze na to úplně jako spoléhat.
A je dneska řada jako empirických modelů, vlastně testovaných vlastně už třeba celý desetiletí, který ukazují, že když ne hodnoty, a já jsem tady dneska začal celý to svoje jako vystoupení tím, že ne ani ty informace, tak co jsou ty vlastně faktory, které ovlivňují to environmentální chování. A když to shrnu do jedné věty, tak v principu to jsou jako sociální normy, to znamená, posuzujete svoje vlastní chování tím, jak se chovají lidi kolem vás. Je tam vnímána nějaká obtížnost chování, to znamená, věci, které jsou pro vás jednoduché, tak rádi děláte, a věci, které jsou pro vás složité, tak děláte. To znamená, třídění třeba boluje, to se dělá snadno, ale začít kompostovat, začít být, já nevím, sobě stačně potravinově a podobně, to jsou jako ty vyšší dívčí, že jo. A poslední věc je jako vůbec, jak vnímáte to chování, to nový, to znamená, jako jaký je pro vás rozdíl sednout ráno do auta, kde si pustíte svou oblíbenou muziku z CDčka, jedete z domova až do práce, přímo do kanceláře, a oproti tomu, jak vnímáte to, že byste sedli do té tramvaje, spali se tam s jinýma lidma, třeba byla plískanice venku a tak dále, pak byste ještě museli jít třeba 10 minut do té práce. To znamená, takový ty jako pocity kolem toho jako samotného chování. Tak to jsou daleko nakonec důležitější věci. Člověk by řekl takový malý praktický bariéry, než jako nějaká celková hodnotová variance. Že máte za to, že Homo sapiens má zvládnout, má na to zvládnout to dilema, nebo se postavit tak, že ta naše mentalita je podstatnější a momentálně to prožijeme jak na Vejanu a rozumějí, jak to nezvládne. Já to řeknu, že dokud si budeme my jako lidi zaměření na řešení environmentálních problémů a lidi aktivisty a podobně myslet, že lidi jsou racionálně, že jim dáme ty informace a oni podle toho se budou chovat, tak pokud si budeme myslet tohle, tak to máme projetý. Jo. A pokud si jako, pokud stejně jako chceme třeba, když děláme biodiverzitu nebo cokoliv jiného, nejdřív jako důkladně poznat ten terén, do kterého vstupujeme, to znamená, budeme chtít jako důkladně nastudovat i ten terén té lidské společnosti, což znamená třeba pro mě spoustu psychologie a spoustu třeba sociologie, tak potom budeme i vědět, jakým způsobem třeba designovat ty sdělení pro tu veřejnost, třeba v oblasti jako ekonomické uhlíkové daně a podobných věcí. Takže vlastně jde o to, jako jak moc budeme jako komunikačně naivní a jak moc budeme vlastně jako schopní designovat ty sdělení tak, aby ty lidi, aby to zapadlo tam, kam to v těch lidech zapadnout jako může. Což neříká manipulovat nebo něco takového, jenom říká vlastně jako komunikovat s lidmi při vědomí všech limitů, které ty lidi přirozeně každý z nás má. Jestli na to můžu, ještě tady několikrát zaznělo, jako vlastně, že ta změna klimatu, že lidstvo vyhyne nebo něco takového, to je velmi nepravděpodobný scénář. Jako při, jak, neříkám, že není možné, protože možný je, ale je to velmi nepravděpodobný scénář. Je to tak, že vlastně stávající modus operandi současné civilizace se změní, ale neznamená to jako ohrožení pro druh jako celek. Jo, může to znamenat, že, jo, jako, že lidstvo vyhyne, že poslední člověk tady prostě umře suchem, protože tady se všechno změní v poušť. To je nerealistický scénář. Budou tady obrovské migrace, budou tady obrovské ztráty na lidských životech, protože prostě současný systém distribuce, výroby potravin a tak dále je nějakým způsobem osídlení, je nějakým způsobem nastavený, ale neznamená to nutně, že vyhne jako lidská civilizace. Ale je to velký jako setback pro lidstvo jako celé. Kolapsa regenerace. To znamená, až budete umírat. No. Tak se utěšujte myšlenku, že někde je ten lidský gen, který trvá. Tak. Jako řekl bych trošku, jak málo... Jak se reinkarnuje, tak mě to jedno. Jak málo stačí tady v té míru milovné Evropě, aby tady vznikl jaksi válečný konflikt, kterým teda prostě ty lidi se zase znásilňují a dělají prostě všecko proti tomu, jak se kdysi dohodlo, že se válčit bude, jako tak opravdu tý nejhorší, že bývalá Jugoslávie i to, co se děje na té Ukrajině, to jsou Slovani a všecko. A tohleto já vidím prostě v tomhle největší problém. Vidím v tomhle tom, že opravdu to může být iniciace těchto dalších válečných konfliktů, které se dovedou rozhořit velmi rychle. Můžete se divit, ale my máme projekt na Ukrajinu, my se zabýváme znečištění kolem prvního kola v této oblasti. Tohle ta oblast, která je tak znečištěná, tak neuvěřitelně spojila lidi, a je tam tak pozitivní energie mezi těma lidma spojila, učili lidi, střední tří dělníky, kteří se tam snaží něco dělat s těmi oligarchama. Z toho se má obrovská energie. A
ten konflikt je způsobený úplně... Ne, pokud nevěříte třeba, já můžu v Karnu, tam se čistí věci, já už řeknu jeden příklad. Já jsem, který, berte si z toho, co chcete, ale já jsem šel po lesní pěšině, lesem a uklízel jsem odpady na Černém mostě. A to, co jsem udělal, že tam byly takové drobné kvítky, ale že tam kus papíru. Já bych, abych sebral ten papír, tak bych musel na ty kytky sáhnout a zvednout. Já jsem ten papír tam nechal. V té chvíli jsem ucítil obrovský proud energie ze země. A země prostě chce, aby jsme k ní byli citliví. Když byl jsem na přednášce třeba na Alope, teďka jsem pozval majský stařešiny, a kdybyste viděli, jak ty domorodé kmeny komunikují, oni 4 roky pracovali s vodou, 4 roky se živama, jak ty lidi jsou žitý, jak je pro ně ta země živá. My si to prostě vůbec neuvědomujeme tyhle ty věci. Já bych se snažil to zakončit, aby jsme tady nebyli sami za panelem, tak no. Ještě tam... Taky někteří z nás musí jet, Já bych jenom měl jednu věc, já bych rád skončil teda optimisticky. Ale myslím, že ten optimismus teďka v tom světě úplně nepřevládá. Takže to, jakým způsobem jsme se jako vlastně propojili, my tady řešíme takhle vlastně nás propojující problém, tak ten svět v podstatě teďka vykazuje spíš, řekněme, takový ty odstředivý tendence a síly už třeba tím, že Spojené státy odstoupily od pařížské dohody, že Česká republika, že Maďarsko, že další státy odstupují třeba od migrační dohody. Tak jenom jsem chtěl na závěr říct, znovu se vrátit, řekněme, k tomu globálnímu pohledu, že ten je strašně důležitý, že řešíme globální problém, nikoli lokální věc, ale tam to začíná, na tu lokální úrovni, co my vlastně chceme jako lidi, jakým způsobem chceme žít jako jednotlivci a co, jakým způsobem se potom stavujeme k tomu celku. Myslím, že ty tendence teďka nejsou, protože nám naopak mělo spíš vést k tomu, že i to mezinárodní vyjednávání, jako jsou třeba těch katovičů, by nás měly víc svádět dohromady, protože se to separátně řeší, prostě nedá. Já děkuju, já myslím, že to budu považovat, každý si tady vemte třeba jiný závěr, ale že tady pár zajímavých věcí opravdu zaznělo a já jenom doufám, že to taky něčemu pomůže, nejenom, že jsme si popovídali. Děkuju všem panelistům, děkuju těm, kdo tady vydrželi a dovoluji si pozvat 8. ledna, kromě toho, když jsme tady pozývali na tu Čínu 11. prosince, 8. ledna se budeme zabývat degradací půdy a situace v zemi. Udržitelným hospodařením na zemědělské půdě.